Dojezte knedlíky. Vypněte fotbal. Domlaskněte kuželku. A dokoukejte vaší oblíbenou telenovelu. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk i stejné simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátkým švy jeho atamanského bičíku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Tak. Já vás zdravím, vážení posluchači. Z plzeňského studia je to všechno samozřejmě zase jinak, než to mělo původně být, ale ono to nakonec vždy nějak dopadne. Původně jsme měli jet přes karenské studio. Vypadá to, že Martin, který to měl dneska být jako spoluúčastný tomuto přenosu, tak se někde zdržel na cestách. Bohužel, cesty dneska byly opravdu ucpaný hrozným způsobem, tak jsem na poslední chvíli to vzal já. No, snad to dopadne dobře i tak. A proto už rovnou nebudu zdržovat a rovnou předám slovo Vítkovi do studia Tapin. Vítku, ahoj, vítám tě. Ahoj Pavle, zdravím tě dnes bez rušení a zdravím tě do plzeňského studia. A já myslím, že v alternativě je vždycky všechno jinak, ale vždycky to nějak dopadne. Doufejme. A zároveň samozřejmě ještě přivítám VK. Ahoj. Ahoj Pavle, já tě také vítám, také tě zdravím a zdravím všechny posluchače svobodného vysílače CS a všechny čtenáře Ironet.cz. Tak a už je to vaše, pánové. Děkuji, já se taky přidám k pozdravu našeho novopečeného milionáře. Ahoj VK. No, dvoumilionáře. Dvoumilionáře, tak jsem chtěl. Tak no. Předtím, než se vrhneme na události, které nám přinesl uplynulý týden, bylo by dobré, VK, aby si se vyjádřil ve stručnosti k divadelnímu televiznímu představení České televize ohledně serveru Ironet, který naznačoval obří milionové měsíční zisky. Tak už konečně víme, proč jsi začal mít tak kvalitní modulaci. To jsi se opravdu rozšoupl za tolik milionů sluchátka. Tak přiznej se, jak to vlastně s vámi je, protože několik posluchačů mě už psalo prý, ať se tě na to nezapomenu zeptat, tak nám to prozraď a nestyď se, mi tě to závidět nebudem určitě. No, tak já bych se chtěl vyjádřit k tomu dalšímu pomlouvačnému pamfletu vysílaném v pondělí na České televizi v pořadu Reportéři ČT. Určitě to všichni viděli. Ti, kteří sledují Alternativu, ti, kteří sledují Aeronet, tak určitě vědí, o co se jedná. Já bych chtěl jenom říct, že zaprvé všichni ti, kteří s námi spolupracují, kteří pomáhají realizaci a fungování našeho serveru, tak s námi spolupracují naprosto dobrovolně. Všichni
všichni jsou svéprávní lidé, jsou to vlastenci a nejsou to rozhodně žádní v uvozovkách bílí koně, jak zazněla nálepka na České televizi. To je něco neuvěřitelného, skandálního. Nálepkování, sejchování lidí za to, že mají nějaký světonázor, že mají třeba, já nevím, své politické uvědomění takovým směrem, že jim nevyhovuje současné neoliberální nastavení politiky v České republice, tak kvůli tomu označovat někoho za konspirátory, za proruský server, proputinovský server je naprosto skandální a naprosto neuvěřitelné. Já opravdu říkám, v této chvíli, v této situaci se Česká televize stala neřízenou střelou, neřízenou vysílačkou a my jsme udělali a podali několik podnětů poslancům České republiky, aby byla připravena reforma veřejnoprávních médií v České republice. Je to alarmující, protože tyto útoky se netýkají jenom Aeronetu, jako můžu použít tu foskuli předního serveru České alternativy. Ani není třeba to takhle nálepkovat, protože všichni vědí, jakou práci děláme, jakou práci vykonávají naši spolupracovníci, jaké informace přinášíme, takže to je úplně zbytečné. Ale tyto útoky míří na politické strany, míří na SPD, míří na všechny politiky ze všech možných stran, kteří takzvaně prosazují pro národní cíle, pro národní teze. To znamená, poslední kauza, budeme o ní také hovořit, je kauza pana Jaroslava Foldyny z ČSSD, který se dostal na černou listinu veřejnoprávních médií kvůli tomu, že si dovolil oslavit výročí osvobození Rudou armádou nebo u památníku v Praze na Olšanech, u památníku sovětských vojáků. Takže opět různé nálepky z České televize na Jaroslava Foldynu a tak dále a tak dále. Pro mě je to jenom pouze potvrzení toho, že to, na co my na Aeronetu už upozorňujeme několik let, to znamená práce České televize, která nemá nic společného s veřejnoprávními médii a s veřejnoprávním informováním, které má vyrovnaný a vyvážený obsah. Nic takového už se dávno nerealizuje. Česká televize se stala jakýmsi projektem určitých skupin lidí napojených na Zdeňka Bakalu, na jeho vydavatelství Ekonomia, protože jak jinak si lze vysvětlit, že právě redaktoři Bakalových médií, jako pan Kundra a další, jsou neustále pečení, vaření v jednotlivých pořadech České televize na těch jednotlivých vysílacích televizních kanálech, které provozuje Česká televize. Takže je jasné, že ta neobjektivita České televize je značná a televize, která je financována z veřejnoprávních prostředků, to znamená z kapes daňových poplatníků s rozpočtem 7 miliard korun ročně, má neuvěřitelnou péči o to, jakým způsobem a kolik peněz poskytují čtenáři alternativního serveru ve svých nebo formou svých dobrovolných drobných příspěvků, které zasílají na provoz našeho serveru. Tím bych se chtěl vyjádřit zároveň ještě jednou i k té neuvěřitelné dezinformaci, že prý náš server vybírá nebo vydělává, nebo jak to bylo označeno, 2 miliony korun. Já bych chtěl říct, že pokud bychom opravdu vybírali 2 miliony korun, tak bychom mohli realizovat a povýšit Aeronet na skutečně vyšší úroveň, protože i dnes dostáváme třeba informace nebo takové podněty, že by bylo dobré rozšířit nějakým způsobem obsah, povýšit třeba na úroveň, jako jsou Parlamentní listy, ale já musím upozornit, že něco takového je naprosto nerealizovatelné bez obrovských peněz, které se řádově pohybují v milionech korun měsíčně, zdůraznuji, měsíčně, aby mohl někdo dělat takovou, řekněme, alternativu nebo takové zpravodajství, jako třeba Parlamentní listy, které sponzoruje jeden z nejbohatších lidí v České republice, pan Ivo Valenta, tak na to jsou opravdu třeba obrovské peníze a já jenom jsem úplně zděšen z toho, jak České televizi už ani nejde o to, aby informovala aspoň minimálně nějak ve svém typickém propagandistickém étosu, ale nyní už doslova rozšiřuje lži a dezinformace.
Protože na našich účtech nikdy za rok nebylo vybráno 2 miliony korun, ani 1 milion korun, ani mnohem méně. A jelikož víme, že novináři minimálně z Respektu a z České televize se dostali k informacím o našem bankovním účtu přes tajné služby, víme o tom, že ta informace byla poskytnuta od tajných služeb, tak to znamená, že buď tuto informaci si vycucali z prstu pan redaktor Kundra spolu s Českou televizí, to znamená, oni znají a vědí tu částku a znají a vědí, kolik vybíráme, nebo tuto dezinformaci rozšířila tajná služba, předala jim nepravdivé informace s nějakým účelem, což já nemůžu vědět, nikdo z nás to nemůže vědět a mně jenom připadá, že cílem této dezinformace je vyvolat závist. Protože ono by to bylo docela logické, protože jestliže někdo o vás rozšíří informaci, že váš server vydělává 2 miliony korun, nebo 10 milionů, nebo 20 milionů, to je jedno, tak to zkrátka způsobí to, že ti drobní přispěvatelé, kteří vám přispívají na provoz vašeho serveru horko těžko, tak si řeknou, no tak já, když posílám, řekne si průměrný přispěvatel, posílám serveru stovku měsíčně, no tak bez té mojí stovky se to obejde, když oni vybírají 2 miliony korun ročně. No a takhle si to řekne více lidí a úsledek bude takový, že na konci měsíce zkrátka Aeronet skončí, protože my nevybereme peníze na provoz našeho serveru díky lži a dezinformaci. A to je cílem. A kdo zatím stojí? No jednoznačně Zdeněk Bakala. My ty informace máme, protože my jsme začali Zdeňku Bakalovi šlapat velice na paty kauzou, kterou jsme odhalili, kauzou zahazování e-mailu občanů České republiky. Tu kauzu jsme vlastně uveřejnili v průběhu února tohoto roku a podařilo se nám na náš podnět dostat toto téma, tuto kauzu až do poslanecké sněmovny a momentálně se tím zabývá parlamentní podvýbor pro média a svobodu slova. Šéfem tohoto podvýboru je pan poslanec Leo Luzar z KSČM, takže tento podvýbor se bude tímto zahazováním a cenzurou e-mailů na Bakalových serverech Centrum.cz, Atlas.cz a Volný.cz zabývat oficiálně. Dají se očekávat v budoucnu i nějaké právní kroky pro porušení ústavnosti a tak dále a tak dále. To znamená, že bylo zapotřebí honem rychle ze strany Bakalových médií vrátit úder a pomluvit a pošpinit server, který tuto informaci přinesl. To znamená poškodit Aeronet za to, že jsme zaútočili a že jsme odhalili způsob, jakým Bakalovy servery zahazují e-maily českých občanů. Cílem je nás pomluvit, vykreslit Aeronet jako nějaký server, který slouží jako nějaký zdroj prostředků k nějakému umazávání dluhu někoho někde, kde si cosi, a tím vlastně navodit nedůvěru ze strany našich jak podporovatelů, přispěvatelů, tak i hlavně čtenářů. To je asi hlavním cílem. Já nevěřím, že by to mělo nějaký dopad, nevěřím, že by lidé byli tak naivní, že by v této chvíli, v této kritické situaci, když vidíme, co se děje v Evropě, co se děje i v České republice na politické scéně, takže v této chvíli, že by skočili Česká televizi na takovouhle neuvěřitelnou informaci nebo dezinformaci neuvěřitelného charakteru. Ještě závěrem bych chtěl říct jednu důležitou věc, že jakési pátrání po tom, kdo nám spravuje peníze, je cílení na člověka, který nám pomáhá převádět eura na bitcoiny, a ta situace už dochází do takových mezí, že snad, já nevím, uvažuje se o tom, že by byla podána možná nějaká žaloba za neoprávněné pronásledování ze strany českých médií. Je na to paragraf, je na to zákon. Já bych chtěl říct, že pan Pešl s námi spolupracuje tou formou a tím způsobem, že mění eura na bitcoiny a naší redakci veškeré platby, co my dostaneme od čtenářů, přeposílá v bitcoinové podobě, v bitcoinech a v bitcoin cash.
je provozovatelem miningové farmy někde v Asii, živí se bitcoiny a těžbou bitcoinů už několik let a my opravdu nevíme, z jakého důvodu Česká televize bere nebo se snaží nějakým způsobem nálepkovat nebo vkládat souvislost mezi náš server a někoho, kdo nám dělá finanční, bankovní, bitcoinové transfery. To je něco jako neuvěřitelného. A my už jsme na to upozorňovali a byla i minulá komunikace už před 2 roky, jsme na to upozorňovali pana Kondru, že to, co vlastně my děláme, tak je dobrovolná práce, dobrovolnická, lidé, kteří nám pomáhají, tak dělají všechny tyto věci dobrovolně. To znamená, i my například od pana Pešla dostáváme všechny transfery bitcoinů, to znamená dneska, když vy jako uživatel někde na internetu si měníte peníze na bitcoiny, tak za to jsou poplatky, musíte platit poplatek za transfery a tak dále. My dostáváme bez poplatku. Takže spolupráce s panem Pešlem je vynikající a já opravdu mám obavy o to, jakým způsobem bude možné někdy v budoucnu spolupracovat na této úrovni s někým, kdo je neustále nálepkován a kdo je tahán a vláčen médií. Takže já jsem mu také doporučil jako nějakým způsobem tohleto ošetřit, nějakým způsobem se na to podívat i z jiného úhlu pohledu, ale všichni si musí uvědomit, že my nemůžeme odhalit naši identitu, minimálně nemůžu já odhalit identitu, nemůžu, ani pozorovatelka nemůže, nikdo nemůže odhalit naši identitu v době, když se v Evropě zabíjejí a vraždí novináři. Pan Kuciak například. Takže já rozhodně neohrozím svoji rodinu, abych nějakým způsobem odhaloval svoji identitu a je mi líto, že tohleto odnáší náš směnárník, abych to, pan Pešl, abych to takhle řekl, směnárník, ale zkrátka situace opravdu už překračuje únosnou mez. Já můžu maximálně vyzvat Českou televizi, aby přestala s nedůstojným a neoddůvodněným nebo neoddůvodněným pronásledováním lidí, kteří nám pomáhají v provozu našeho serveru. Takže uvidíme, jakým způsobem tohle to bude mít vliv na minimálně, nevěřím, že na Českou televizi, Česká televize bude stále tatáž a stejná, ale já jenom chci říct, že v dnešní době, kdy se utahují takzvané šrouby, v dnešní době, kdy Facebook sleduje, co děláte, kdy vám maže vaše názory, kdy vám cenzuruje vaše příspěvky, kdy vám ruší vaše účty, v době, kdy nekonečné zástupy udavačů hlásí a nahlašují příspěvky, takzvané závadové příspěvky na sociálních sítích a jsou za to placeni z cizích fondů, dokonce i ze státních rozpočtů, tak tato atmosféra vede k fašizaci. A já, kdybych měl jenom brát 1/7 toho, co my dostáváme, nebo já dostávám do redakce za výhrůžky likvidací do e-mailu už 4 roky, tak bych musel podat na desítky a desítky tisíc trestních oznámení. A já nemůžu vědět, kdo konkrétně z těch, kteří nám vyhrožují v těch e-mailech, kdo to opravdu myslí vážně a kdo opravdu přijde a zabije mě, moji rodinu, moje příbuzné, kamarády, kohokoliv. Takže v době a v situaci, kdy se vraždí novináři, nemůžeme odhalit identitu, nedojde k tomu v žádné blízké době a budoucnosti a je to smutné, ale jestliže jste ve válce, musíte mít na sobě brnění, musíte být připraveni na válku a takto my jsme připraveni. My kdybychom byli ve svobodné společnosti, neměli bychom důvod vystupovat pod anonymními zkratkami, mohli bychom otevřeně říct, kdo jsme, co jsme a nemuseli bychom se bát, že někdo nás bude vraždit, že někdo bude útočit na naše děti, že někdo bude vyhrožovat našim rodinám. Protože ty výhrušky opravdu nelze brát na lehkou váhu. Z tohoto důvodu, pokud někoho
nebo někomu vadí, že jsme anonymní. I třeba někomu z našich čtenářů. Já se mu hluboce omlouvám, ale nemůžeme ohrozit naše rodiny. Musíme, nebo máme na výběr dvě možnosti. Buď budeme pokračovat dál pod anonymními zkratkami, tak jak pokračujeme a pracujeme dosud, anebo zkrátka skončíme. Ale identity odhalit nemůžeme. Takže já bych toto ukončil, předal bych ti slovo, Vítku, a pustili bychom se na první aktuální zásadní téma. Mohu k tomu něco říct ještě? Ano, ale... Jde o to, všechno toto spunktuje vždycky Ondřej Kundra. Víme, o koho jde, že jo, VK, víme, o koho jde. On jsem několikrát volal, i nám jsem volal, mě volal jsem do studia a první, co bylo, tak říká, tak, přiznejte se, kdo vás financuje a řekněte mi, kdo financuje to VK, toho VK a podobně, řekněte mi to. Já povídám, pane Kundra, to mi vůbec nezajímá, kudíte se, já vám nic neřeknu, až to řeknete vy, kdo financuje vás. Já vás zvu do vysílání k nám a tam si to všechno popovídáme, kdo financuje nás, kdo financuje vás a tak dál a tak dál. No tak to já v žádném případě, já vás nebudu nikdy legalizovat, nikam tam nepůjdu. Jo? Takže takto on přistupuje k tomu, když my chceme, aby on šel k nám. A když mu řeknu, pane Kundra, tak zaříte, ať můžeme mít do televize. No to v žádném případě taky. A my jsme ty špatní a oni jsou ty demokrati. Jo? My je sem vezmeme, oni nás tam nevezmou do toho mainstreamu. Dežto a přesto oni jsou demokrati pořád. To je jedna taková věc. Druhá věc, možná, že to nevíte, ale v sobotu, když jsme jeli právě na ten, do Ostravy na to naše setkání, tak vyšla zpráva, že Ondřej Kundra a ještě pár pohunků dostali velkou cenu, Sorosovo cenu nějakou. Vítku, víš o tom něco? Ano, to jsme tady probírali minule, myslím, že dokonce. Ano, ano. Novinářskou cenu. Open Society Foundation. Ano. A taky víme za co, že? Takže to je přesně za takové věci. Sorosova cena. A já od té doby se mu snažím dovolat, protože jsem si zapamatoval jeho číslo, pana Kundry, a on mi to od soboty už nebere. Teď jsem mu to taky chtěl zavolat teďko, když jsem tady to, když jste se bavili o tom, tak jsem mu chtěl volat, aby se vyjádřil přímo do vysílání. To by bylo úplně fantastický. A on to prostě nevebe, ten telefon už. Abyste věděli, co to je za hrdinu a co to je za velkýho mistra. Pan Ondřej Kundra, prosím. Tak, a ty už povídejte. Nemáš třeba jenom nějaký sekundární číslo ještě třeba náhodou, který by neznal? Zkusím to ještě. Já bych tomu řekl ještě jednu věc, že nejen panu Kundrovi, ale všem ostatním nejde o legalizaci alternativy. Oni mají strach, ne legalizaci, chci říct, legitimizaci. Ano, nebo legitimizace. Oni totiž, kdyby vedli s alternativou na stejné úrovni rozhovor, tak oni by argumentačně propadli proti alternativě. Oni by neměli čím argumentovat. A tím by v očích veřejnosti nás legitimizovali. Ano. Jako médium, které skutečně přináší informace, které je třeba brát tak, jak přichází informace a brát nás naprosto rovně na úroveň mainstreamovým médiím. Tohle to oni nechtějí připustit. Z tohoto důvodu pořádají a natáčejí různé reportáže, které mají vykreslit lidi, kteří pracují pro alternativní média, jako podivíny. Ano, přesně. Jo? Možná jste to viděli v té reportáži jako podivíny, to znamená jeden člověk prostě, že někde prostě v nějakém baráčku a někde u počítače je sám a nevychází a tak dále, aby byl takzvaně zostuzen jako nějaký podivín a tak dále. No. Druhý zase, že nějakým způsobem, že pan Pešl, že ho nemůžou najít, že nějaký prý údajně nedohledatelný a že by měl psát nějaké články a přitom on nám jenom dělá finanční transakce a převádí nám eura na bitcoiny, aby se k nám nikdo nemohl dostat. A odnáší vlastně veškerou tíhu těchto útoků na svá bedra. A vy se mu divíte, že nechce mluvit s novináři, když mu nasazují psí hlavu? Ne, jo. Jak byste se cítili, chápete? Takže my jsme rádi za to, že nám pomáhá. Jako kdo vám dneska poskytne bezpoplatkový bitcoinový transfery? Pan Pešl nám je poskytl. Zadarmo. Protože je vlastenec.
Takže z tohoto důvodu já chápu, že takovéto vykreslování jednotlivých lidí je vedeno cílem diskreditovat alternativu, aby lidé si mysleli, že za prvé alternativa se utápí v penězích, že nějaké obrovské částky, a za druhé, aby byla ta alternativa vykreslená jako něco, co je nemocného. To znamená lidi, kteří jsou divní, kteří dělají alternativu, jsou nějací postižení, podivní. To znamená diskreditace, nálepkování, diskreditace. Já chápu, že tohleto, kdyby dělalo nějaké soukromé médium, které k tomu má nějaké důvod a je placeno ze soukromých zdrojů, tak bych řekl, no tak asi je to z nějakého důvodu kvůli tomu, že třeba, já nevím, konkurujeme nebo takhle a tak dále. Ale že to dělá veřejnoprávní médium, které má informovat objektivně, které ve vysílacích pořadech v hlavním čase, nebo ne v hlavním čase, to bylo 21.35, reportéři ČT, ale zkrátka v pořadu jednostranně a jednobarevně vykreslují lidi jako nějaké blázny, podivíny, dokonce manipulátory. No tak, co tohle to znamená? To znamená, že Česká televize potom slouží jako nějaké médium, které má ostrakizovat, které má plivat, které má pošpiňovat nezávislé alternativní projekty. Takže tohleto musí být naprosto odmítnuto. Já věřím, že reforma veřejnoprávních médií projde. Nevíme, jestli tedy se podaří prosadit teď s nastupující nebo s novou vládou, jestli to je ve hvězdách, ale minimálně po příštích volbách, protože tak je to tak různě nastavené, že možná budou předčasné volby, tak by bylo možné už třeba po příštích volbách mít nebo zahájit nějakou reformu, opravdu podstatnou reformu veřejnoprávních médií. Minimálně není možné, aby pokračovala současná situace, kdy Česká televize je řízena lidmi, kteří prosazují vlastní politickou agendu za 7 miliard korun z kapes daňových poplatníků. To je naprosto, naprosto neakceptovatelné, protože tady nejde pouze o útoky na Aeronet, tady jde o útoky proti každému, proti politickým stranám, které byly demokraticky zvoleny do parlamentu. Mluvím o SPD, a která při každé příležitosti, při každém vysílání je SPD označována a nálepkována jako extremistická strana. Takovýhle nesmysl. Takže nálepky, extremismus, že někde jsou nějací náckové a tak dále a tak dále. Víte, tohle to musí skončit, to musí přestat. Protože ty procesy probíhají, budeme o tom ještě dneska hovořit, probíhají v celé Evropě, v celé západní civilizaci. Dochází k probouzení lidí. Lidé se probouzejí. A i politici ukazují, a zatím tedy jsou to jenom takové vlaštovky, nejsou to žádné zástupy politiků, jenom jednotlivé vlaštovky, které ukazují, že už i politikům začíná docházet, že současný model neoliberální společnosti, která do značné míry má fašizační prvky, to znamená, není připuštěn jiný názor než ten oficiální neomarxisticky mainstreamový, tak taková situace už je neudržitelná. Takže já bych to uzavřel, předal bych ti slovo Vítku a pustili bychom se na skutečně zásadní téma, protože tohle to jsou věci, které čtenáře nezajímají, chtějí se dozvědět nové informace. No, co právě přinesl uplynulý týden, protože abychom se příliš Českou televizi nezabývali tak dlouho, aniž bychom ji legitimizovali. Tak půjdeme tedy dále. Půjdeme se podívat na další kauzu, která se rozpoutala kolem nočních vlků, kteří pravidelně každým rokem jezdí po Evropě uctít památku padlých ruských obětí druhé světové války. Jo, tam je zvuk, dobrý. Ohledně druhé světové války. Ovšem, tento rok se přihodil incident, kterému předcházela provokace ze strany několika jedinců s protiruskými transparenty a hesly. Ale než nám VK povíš, k čemu tam vlastně došlo a jaké byly následky v samotném Lidovém domě, i když v rámci ČSSD, tak to vyjde skoro na stejno. Ale možná bych právě nadnesl spekulaci, a to mě docela zarazilo, protože když jsem sledoval a pečlivě poslouchal to emotivní vystoupení místopředsedy ČSSD Jaroslava Foldyny, tu jeho rétoriku, narratismy, úplně stejné jako SPD, tak mě mimo těch napadlo, jestli to není mistrovsky zorchestrované PR představení samotnou ČSSD, kdy oni chtějí na svou stranu přilákat
jednak tedy voliče vlasteneckého ražení odčerpat částečně od hnutí ANO, kteří odešli právě k ANO v rámci ČSSD, a zejména chtějí odčerpat od SPD, protože to je nejenom to emotivní vystoupení Jaroslava Foldyny o tom, že se nemá komu omlouvat, jaký je vlastenec a tak dále, ale všimněme si, jak oni to dělají veřejně. Dělají to spektakulárně, dělají to přes sociální sítě, si vyměňují ty vzkazy. Jako by chtěli, aby lidé se stali diváky, sledovali otevřenou konfrontaci mezi Hamáčkem a mezi Foldynou. Hamáček má takovou tu roli ulízaného slušňáka, Foldyna je zase ten tvrdák vlastenec. Jo, a v zákulisí se poplácávají po ramenou s marketýry, s marketéry a PR-isty Milošem Růžičkou, Martinem Hoferekem nebo kdo ví s kým. Jak to hezky režírují na těch sociálních sítích. Honzo Hamáčku, teď dej na Facebook, ať se Foldyna omluví. Teď Jardo, Foltino, ty natoč to emotivní video s rétorikou SPD, že se omlouvat nebudeš. Prostě perfektně zmáknuté PR s cílem získat pro vlastenecky smýšlející sympatizanty zpátky na svou stranu. Podle mě to má všechny znaky režírovaného divadelního představení. Všechno před zraky veřejnosti, jak oni to dělají. Oni si vyměňují ty zkazy přes sociální sítě. VK, jak ti to připadá? No tak rozhodně je to teorie, která by měla validitu a která by byla dokonce velice pravděpodobná, kdybychom neznali historii Jaroslava Foldyny. Jaroslav Foldyna totiž se účastní těchto setkání s ruskými nočními vlky pravidelně už několik let a pravidelně vždycky jsou u toho problémy. Minimálně, ale ovšem ne tak otevřeného mediálního charakteru. Takže to, že je to zinscenované nebo zorchestrované, nepřipadá mi to příliš pravděpodobné z toho důvodu, že pan Hamáček by musel být naprostý idiot. A i když si můžeme o vrcholných politicích ČSSD myslet lecos, tak takhle velký idiot by asi nebyl. Protože to, k čemu právě dochází právě teď, je polarizování názorů uvnitř ČSSD před právě teď přicházejícím hlasováním o nebo o referendu o schválení koaliční smlouvy s hnutím ANO. To je zásadní. A v této napjaté situaci přichází Foldyna a de facto ukazuje, že by vedl ČSSD úplně jiným směrem než pan Hamáček. Protože pan Hamáček je de facto Bohuslav Sobotka číslo 2, nebo version 2.0, verze 2.0. To doufám každému došlo, že jediným rozdílem je, že pan Hamáček nemá takovou tu bohatý účes jako pan Sobotka. Je trochu jiný, ale jinak systém slabého řízení politiky je úplně stejný. Jasně. Pan Hamáček se vší úctou je velice slabý a Jaroslav Foldyna bude táhnout davy. Přitáhne je, pokud se dostane do čela, do vedení. On je místopředsedou, ale to pořád není ono, protože on, když se stane předsedou ČSSD, tak on jako jediný dokáže vytáhnout ČSSD z politického hrobu. Já jsem to psal dneska do článku. On jediný. A proč, z jakého důvodu? No, to má zase globální přesah. Ve všech zemích, když se podíváme, co probíhá, tak je, nebo lidem dochází už trpělivost s neoliberalismem v celé Evropě. Neoliberalismus způsobil nasunování migrantů. Neoliberalismus způsobil chudnutí evropských občanů. Neoliberalismus způsobil, že namísto toho, aby se chránily hranice před migranty, tak se nasunují zbraně na ruské hranice. Zkrátka neoliberalismus je spatřován jako něco, nebo řekněme jako politický systém, nebo jako étos, který je neudržitelný. A politici, kteří mají trochu představivosti a dokážou se dívat za roh, nebo minimálně na jeden nebo na o dva tahy na šachovnici dopředu, tak vidí, že tento proces je iniciovaný globalisty. Protože neoliberalismus, pokud dneska mluvíme o evropské neoliberální společnosti, tak je model, který je založený na principech neomarxistických tezí.
To znamená, když se řekne neoliberalismus a neomarxismus, tak můžete si mezi to dát rovnítko. Jakkoliv by to ještě před 20 lety byl nesmysl naprosto absurdního rozměru. Ale dneska to platí. Dneska neoliberalismus rovná se neomarxismus. To znamená, vy, když v dnešní době jako politik chcete provádět nějaké změny, nemůžete se chovat jako neoliberální politik. Protože přesně tak se choval Bohuslav Sobotka. Přesně tak se chovala celá sociální demokracie poslední 4 roky. A podívejte se, jak dopadly. Přesně tak se chovala TOP 09. Přesně tak se chovala ODS dlouhá léta. Podívejte se, jak ty strany dopadly. Ale kdo teď rozhoduje, kdo vládne? Jsou to globalistické, širokospektrálně rozkročené projekty, viz Babišovo hnutí ANO, které trhají všechny volební rekordy. Jenom odbočím. Včerejší průzkum opět potvrdil, že čím více mainstreamová média útočí proti Andreji Babišovi, tím více mu rostou procenta. Čím více negativní reklamy je proti Andreji Babišovi publikováno z Fiat alternativních serverů a z mainstreamové české televize, tím více mu přibývají procenta. Už má 32%. Takže pořád roste. Ostatní strany se pořád tak motají okolo toho svého, co mají. To znamená, lehce tam třeba povyroste ODSka a Piráti ze 12 na 14, lehce tam povyrostla SPD ze 7 na 8, tak plus minus nějaké drobné, jo, nahoru dolů, ale pořád vidíme, že mezi Babišem, mezi hnutím ANO a druhým v pořadí, a je jedno, kdo ten druhý bude, je pořád 20% propast. A to není náhoda. Je to objektivní proces. Voliči nechtějí neoliberalismus. Já chápu, že to různí novináři, jako pan Kundra nebo ostatní novináři České televize, ještě nechápou. Ale toto je proces globalistů. To znamená, je to vzepnutí pracující třídy. Takhle bychom to mohli říct. Je to proces, který se opakuje. Je to de facto povstání lidí. Ovšem nemá ten charakter klasického povstání, že by někdo vytahoval transparenty a šel do ulic, ale je to povstání voličů u voleb, u volebních uren. Je to povstání. A v této situaci, pokud by toto bylo dohodnuté mezi Jaroslavem Foldinou a mezi panem Hamáčkem, tak by to byla sebevražda pro současné vedení ČSSD. Pro současné zvolené vedení ČSSD, to znamená pro pana Hamáčka, pro celou jeho skupinu lidí, která si přivedl po Bohuslavu Sobotkovi do vedení ČSSD. To znamená, tohleto není zinscenované. Tohleto je, jak je to genuine, je to skutečně poctivý, rizí. Pravý, ano, rizí proces, který ovšem už není maskován. A proč? Protože pan Foldina rozumí a chápe tomu, co probíhá. On ví, že v dnešní době už může se setkávat s ruskými vlky, protože Evropa bude spolupracovat s Ruskem. Protože projekt Nové Evropy bude realizován na ose Berlín-Moskva. Jak o tom na alternativě mluvíme už velmi, velmi dlouho. On ví, že za jeho výroky směrem k pro, řekněme, ruským nočním vlkům, to znamená jeho postavení se za národní zájmy. Všimněte si v tom videu, jak on se staví tvrdě na stranu Miloše Zemana. Jak, a zároveň, jak se staví tvrdě proti spolitizovaným neziskovkám, čímž přebírá slovník SPD a především Aeronetu, protože my jsme s tím přišli už před 3 roky, když ještě nikdo nefungoval a my už jsme psali články o tom, jak jsou spolitizované neziskovky mimochodem. To znamená, že k čemu dochází? Že politici už vědí, že dochází ke střídání stráží. V Evropě bude končit americká moc Pax Americana. Oslabuje se, americká moc se oslabuje a končí. A tito politici, kteří tento proces zachytí, tak převezmou moc a řízení. Takových politiků moc není, protože mnozí politici ještě nepochopili, že když globalisté kácí evropský les, tak spolu s nimi skácí všechny
neoliberalisty. Protože neoliberalismus, to je model, se kterým přišli američtí neokoni. A to musí skončit. Protože nemůže existovat globalizace na principech neoliberalismu. To je nesmysl. Globalizace může fungovat pouze na pilířích a základech takzvané nové Evropy. To znamená Evropy, která se bude tvářit jako neoliberální, ale ve skutečnosti bude plně pod diktátem neomarxistických tezí. Z tohoto důvodu prezident nebo předseda Evropské komise Jean-Claude Juncker otevřel nebo odhalil včera, to bylo předevčírem, v Trevíru sochu, velkou sochu Karla Marxe. A někdo by se na to díval a říkal by, jak je to možné, že někdo by třeba proti tomu protestoval, někdo, řekněme, z proevropských politiků, ale oni to nechápou. Oni nepochopili. Všichni ti sluníčkáři, všichni ti mladí, teď narážím především na Havel-Jugend, okolo pražské Havlerky, okolo různých prohavlistických front, oni nechápou, že Evropská unie je trockistický projekt na bázi trockismu. To znamená vítězství, jako napsala a dneska pěkně krásně okomentovala pozorovatelka, je to vítězství, je to de facto nový systém internacionály, úplně nový systém, ovšem, který je tak zamaskovaný, že nikdo si neuvědomuje, že celá Evropa směřuje k modelu komunismu. Akorát, že se nebude jmenovat komunismus nebo systém společenský, nebude komunistický, ale bude se mu dál říkat, že je neoliberální, ale ve skutečnosti bude neomarxistický. A to hlavní potvrzení toho vidíte, když šéf Evropské komise odhaluje Marxovi pomník. Chápete? Přišli tady, ježišmarja, v Německu takový komentáře tady na serverech, to se nedá ani publikovat, se lidi ptají, tak Marxe už máme, tak kdy odhalíme pomník Hitlerovi? Jo, takovýhle průpovídky. Ale pozor, jako tohleto, to je pouze model, který zkrátka je prosazován, ale nikdo ho jakoby nevidí. Jakoby měli i novináři, mainstreamoví novináři, neustále na očích klapky a jako kdyby si pořád mysleli, že pořád Evropa rovná se americká. Že pořád transatlantické vazby a transatlantické hodnoty, že definují politiku Bruselu. Pro Boha už dávno ne. Už dávno ne. To, co teď definuje politiku Bruselu, je hluboké kopání příkopu mezi Evropou a Spojenými státy. Ovšem pozor, tento příkop nekope Brusel, na to oni ani nemají koule, ale tento příkop kope Donald Trump svými kroky a svým rozhodováním. Zase by to mělo určitý přesah do toho, co se děje v jeho východní Asii, na korejském poloostrově, ale především je to vypovězení mírové nebo řekněme odzbrojovací nebo ono takzvané jaderné smlouvy s Íránem, kdy Donald Trump včera, myslím, předevčírem včera, odstoupil od nukleární dohody s Iránem. Spojené státy odstoupily navzdory a proti vůli Evropské unie, proti vůli Německa, tady proti vůli Berlína, proti vůli Paříže. Macron loboval u Trumpa, když byl minulý týden u něho na návštěvě, tam se pusinkovali a tady to všechno. A nepřemluvil Trumpa. Zkrátka Trump odstoupil od smlouvy. To znamená, Spojené státy znovu v následujících asi 3 měsících uvalí tvrdé sankce na Irán, ale Evropa už oznámila, že bude dohodu s Iránem nadále akceptovat. A Teherán na to reagoval úplně stejně, i když tam byla poznámka toho, že Teherán nevěří, že evropské elity dokážou tuhletu dohodu dále naplňovat. Naproti vůli americkým elitám, protože Teherán si myslí, že Spojené státy mají stále hlavní slovo v Berlíně. Ne, už nemají. Nemají. Už dávno ne. Už od roku 2014 nemají. Ono to zatím není vidět, ale nemají. Kdyby měli,
tak by nikdy v Evropě neproběhly ty procesy, které proběhly po roce 2014. Nikdy by se nezahájily, nikdy by nebyly provedeny ty procesy, které probíhají, jak už tedy například v Polsku, jak už probíhají v Maďarsku. Nikdy by neproběhly procesy, které proběhly v České republice. Nikdy by nebyl zvolen zase po druhé Miloš Zeman. Tohle to zkrátka není už pod kontrolou Američanů. To už prostě končí a ti politici, kteří to pochopí velmi brzy, ti z toho budou profitovat. Ti, kteří to poznají pozdě, ti na to doplatí. Takže já bych to jenom takhle uzavřel, že pan Foldyna je jeden z mála politiků v ČSSD, který pochopil, že Evropa půjde cestou takzvané nové Evropy, která bude definována na ose Berlín-Moskva. A proto už dneska politici, kteří se profilují jako politici, kteří se nebojí vzít za schození té divoké masky antirusismu, tak takový politici z toho budou profitovat. A já ještě než ti předám slovo, Vítku, já bych chtěl zdůraznit, že nejenom Jaroslav Foldyna se takhle vyjádřil nebo takhle se odkopal, ale úplně stejné odkopání proběhlo i na Slovensku, když v polovině týdne nebo začátkem týdne Robert Fico na oslavách konce války prohlásil a pronesl, že Slovensko se nebude podílet na, ne na hysterii, on řekl na běsnění, na protiruském běsnění, že Slovensko se na tomto protiruském běsnění, které probíhá v celé západní Evropě, nebo ani v západní, můžeme říkat v celé Evropě, to znamená mediální běsnění proti Rusku, že na tom se Slovensko nebude podílet. Takže jak to, že najednou Robert Fico, který ještě před 2-3 roky byl, řekněme, plně integrován do toho klasického étosu, který ovládali americké mediální domy v Evropě, to znamená proti Rusku a sankce proti Rusku a tak dále a tak dále. A proč najednou ta změna? No, protože všichni víme, Robert Fico před 2 měsíci nebo 2,5 dostal varování. On pochopil, co proběhlo na Slovensku. On pochopil, že byl tam proveden pokus o státní převrat, organizovaný právě ze strany amerických neokonů, ze strany George Sereše, ze strany amerických elit, a že oni chtěli poštvat proti jeho vládě slovenské ulice, slovenské občany, rozpoutat na Slovensku nový Majdan, provést majdanizaci Slovenska. Majdanizaci, kde by tekla krev. To by bylo úplně nejlepší. Protože oni jsou rádi. Neokoni jsou rádi, když teče krev. Protože oni potom tu krev můžou nabrat do nádob a nalít je na ruce vybraných exponentů režimu, které označí za viníky. Jako nalili na ruce pana Janukoviče na Ukrajině. Když Pravý sektor ho vyhnal z Kyjeva a on musel utéct do Ruska, a nikomu on neublížil, dokonce nařídil, že jednotky Berkut nesmí být ozbrojené během Majdanu, to jistě si pamatujete, takže on nikomu neublížil, ale když uprchl ze země, tak americká média ho onálepkovala jako největšího zločince a tu krev, která byla prolita na Majdanu, mu dali na hlavu. Tou krví ho mediálně polili. Takhle pracují Američané, takhle pracují i ty české televize a česká veřejnoprávní média. Jistě víte, jak skandálně, zaujatě a naprosto neuvěřitelně informovala česká televize o tom, co probíhá na Ukrajině. To bylo na zvracení. Na zvracení. My to máme zdokumentované, předali jsme to i poslancům v následujícím, protože to i to bude rozhodovat během reformy veřejnoprávní nebo zákona o veřejnoprávních médiích, protože to, jakým způsobem od roku 2014 funguje česká televize, to je všechno zdokumentováno. Ale tohle to oni umí, že když chtějí někoho úplně zlikvidovat, tak tu krev, kterou neokoni prolijou, tak nalijou na ruce většinou nevinné osoby, která za to nemůže. Stejně jako tu krev,
nalili na ruce Muammara Kadáfího, kterého prostě zavraždili v Libii. Ovšem to byla práce pro změnu francouzské tajné služby. To nebyli zase Američani, to byli Francouzi. Pan Sarkozy. Takže tohle to oni umí. To nebyl Muammar Kadáfí, který proléval krev během občanské války v Sýrii. To byly americké a evropské a britské a francouzské bomby, které tam schazovaly. Takže proto si všichni musí uvědomit, že když se vykresluje zločinec, tak je třeba ho natřít krví, aby měl ruce od krve. A nikoho nezajímá a média pod kontrolou západních neokonů nikdy neřeknou pravdu a neřeknou, že to nebyl Janukovič a to nebyl Kadáfí, kdo proléval krev svých občanů. To oni neřeknou. Oni řeknou, že za všechno můžou tyto osoby, které takzvaně byly u moci, to znamená hlavní předáci, hlavouni, diktátoři, velitelé, prezidenti, a ty nechají odstranit. A já vám garantuju, že kdyby tento proces nebyl zastaven na Slovensku, tak by tu krev nalili i na hlavu Roberta Fica. A byla by to krev pana Kuciaka. Můžete o tom spekulovat, můžete to spochybňovat, ale to je tak maximum, co s tím můžete dělat, protože přesně k tomu by došlo. A ono, pozor, ono, pokud se takzvaně nepovede, nezadaří, tak ono se k tomu ještě může dokonce schýlit. Protože možná to sledujete, nebo to nesledujete z médií, na Slovensku stále probíhají pokusy v různých mládežnických organizacích, studenti tam podepisují nějaké akce, zrovna jsem teď četl, které chtějí změny, politické změny po vládě Roberta, sice tam není už Robert Fico, je tam Robert Pellegrini, ale Robert Fico údajně prý neustále jako řídí ze zákulisí tuto vládu, takže z tohoto důvodu i stále na Slovensku probíhají tyto procesy. To znamená nalití krve na hlavy politika, který nebude, nebo který se rozhodl, že nebude dělat proamerickou politiku, čistě proamerickou. No a to bychom zacházeli už do tématu především situace v takzvaných zemích V4. Na to asi dneska čas nebude. Nicméně uzavřeme to, ukončíme tohleto téma. Lidé si musí udělat za domácí úkol, nebo takhle bych řekl za domácí úkol, takové zjištění, aby se podívali na politiky v mainstreamových stranách a všimli si, že v každé straně je jeden, který už pochopil, že globalisté končí s neoliberalismem. Můžeme jmenovat. ČSSD Jaroslav Foldyna. ODS Václav Klaus mladší. SPD nemusíme ani jmenovat. A u komunistů pan Skála. Takže všechny tyhle ty velké strany, a Babiše nemusíme vůbec, protože to je globalistický projekt, toho tam ani nepočítejte. Ti jsou přesně takhle nastavení. Takže všimněte si, že ve všech stranách se začínají profilovat a vykrystalizovávat takzvané černé ovce, zatím se jim říká černé ovce, ale budou to budoucí lídři svých politických stran. Pan Foldyna bude jednou předsedou ČSSD a pan Václav Klaus mladší bude jednou šéfem ODS. Tohle je moje proroctví, které si můžete někam napsat, ale tak to bude, protože tak je to nastavené. A bude toto probíhat i ve dalších a dalších stranách. Ve stranách, ve kterých toto neproběhne, ty strany vypadnou z parlamentu. Nedostanou se přes 5% v příštích volbách. Strany, které to honem rychle nepochopí, že globalisté končí v Evropě s modelem neoliberalismu. Takže já bych to tímto ukončil, dal bych ti slovo, Vítku, a asi bychom si dali přestávku, dali bychom si jednu písničku a pustili bychom se potom v druhé hodině do dalšího tématu. Určitě, přesně tak. Já jenom závěrem této hodiny nebo závěrem první třetiny našeho vysílání, tak bych jenom ocitoval ministerstvo vnitra,
pan Lubomír Metnar z ANO, když jsme u těch ruských nebo respektive nočních vlků, kteří přijeli a vyústili památku padlých sovětských vojáků za druhé světové války, nejenom tady v České republice, ale v Polsku, v Slovensku, v Rakousku, v Německu, jeli přes tyto země a tak dále, tak mimochodem České ministerstvo vnitra v čele tedy s Lubomírem Metnarem za hnutí ANO a ministerstvo zahraničních věcí, což zase Martin Stropnický za hnutí ANO, ještě než půjde do Izraele, tak nesouhlasí se zastávkami nočních vlků v České republice. No ale ministerstvo vnitra to letos pojalo obzvláště kreativně. Jo, to si poslechněme na konci hodiny, protože ministerstvo vnitra uvedlo. Noční vlci jsou nejmocnější ruský motocyklový gang, který se výrazně zapojuje do organizovaného zločinu, ale také má úzké kontakty do bezpečnostní komunity skrze Holding Folk a těší se významné podpoře prezidenta Putina. Takže takovýmto způsobem probíhají procesy v rámci ministerstva vnitra, možná si nezavdá s předchozím ministerstvem vnitra v čele ještě z ČSSD, tak taková glosa na závěr VK ještě. No, tohle to všechno jsou jenom prostě takové poslední výstřely, záchvěvy lidí, kteří ještě nepochopili, co probíhá v celé Evropě. Oni to pochopí velice záhy, bohužel to nebude příjemné, po podpisu Dublinu 4. Pochopí velice rychle, o co se jedná. A pochopí to v následujících volbách. Uvidí ty obrovské přesuny, uvidí ty davy těch voličů, které najednou budou volit, abych použil slovník České televize, extrémistické strany. Budou se potom divit. Ale tak je to nastavené. Tak je to globalisty naplánované, protože cílem je likvidace tradičních politických stran. A hlavní moc se přesune do stran, které dneska někdo nazývá jako politická hnutí, jako extremistické, v uvozovkách extremistické strany, tak všechny tyto subjekty v budoucnu budou držet a spravovat veškerou moc. Takový je plán globalistů. A já už jsem to říkala minule, že alternativa, která je pro národní, si musí dát velký pozor, aby nedělala práci ve prospěch nejenom neokonu, to ani není možný, ale aby nedělala práci ve prospěch globalistů. Na to si musí každá alternativa dát pozor. Takže já bych to ukončil, dali bychom si přestávku. Tak dáme jednu písničku nebo dvě? Mám jednu 4,5minutovou. Připravenou. Tak co vy na to, pánové? Může být, může tak být. Jo. Takže dobre, jedeme, tak. Dáme tam jednu slovenskou filmovou píseň. Tanec mezi črepinami. Nádherná věc. Svobodný vysílačce. Radio České Alter. Takže jedeme, vážení posluchači, další část dnešního pořadu s panem VK už je opět tady. Nevěděli jsme teď, jestli máme dát ještě jednu písničku, nebo ne, protože pan VK snad ještě nedorazil, nebo už je tady. VK, jsi tady? Ne. Není, no. Já myslím, že 4,5 minuty jsou docela vražedný termín. Příště to zkusíme trošku prodloužit. My jsme mysleli, že to původně stihneme. No, já jsem jenom chtěl říct k tomu začátku ještě. To, co proved Ondřej Kundra s těma telefonátama a podobně, tak to samozřejmě dělá i jeho dobrý kamarád, pornoherec Jakub Janda. To je to samé. Také jsem mu volal, aby teda šel, když už tak na nás splive všechno, tak ať přijde k nám a řekne to přímo. Může ho pustit i do televize, aby bylo vidět. Nepouštěl bych tam samozřejmě jeho pornoherecké výkony, ale tak, jak vypadá v současné době. No. Takže ne, taktéž nepůjde, prostě nebude legitimizovat nebo legalizovat, já nevím, co vlastně chtí, takovéto prý dezinformační rádia a weby, jako jsme my a jako je Aeronet a podobně. To je prostě šílený. To je šílený a zároveň nám říkají, jaký my jsme vlastně proruský a oni jaký jsou demokrati. To je docela zajímavé, jak oni si uvědomují tu jejich v podstatě kredibilitu nebo prestiž, že oni mají ten patent, kteří by legalizovali něco. Ano, přesně to jsem jim říkal. Jak si to může myslet tohle, tady to přece tak vůbec nemusí být pravda. To je jenom, že drží ty Sorosova peníze nad vodou. Přesně tak, to neznamená, že něco legalizuje nebo legitimizuje. Ano, přesně tak. No dobře, tak já nevím, už tady máme VK nebo ještě pořád ne?
Tak ještě no, pořád ještě ne, tak. Nebo není slyšet? Ale nahodou. ve spojení je, takže... Tak možná, Vítku, by si mohl začít ty, co máš připravený na začátek, nebo nemáš nic? Je to všechno na panu VK? No, nevím, já to nic nečtu, ale... Já nevím. No. A už je tady. Už je tady. Výborně, takže to zachránil na poslední chvíli. Trochu tak možná pojedeme další záležitost, protože my jsme se to bavili o Serešových neziskovkách i v první části našeho pořadu. A řešili jsme tady právě ohledně článku, který byl uveřejněn právě na AE News, na Aeronetu, ohledně spolupráce Evropské unie právě s těmito neziskovkami, nejenom tady z fondu George Sereše, ale i s dalšími. A totiž to má jakési volné pokračování, protože Evropský parlament schválil návrh zákona, podle kterého bude nikým nevolená Evropská komise udělovat granty na provozní náklady politickým neziskovkám. No a tímto unijním financováním národním státům v podstatě znemožní označovat tyto neziskovky až dosud financované například z fondu George Sereše za zahraniční agendy, jak se to děje právě třeba v Ruské federaci. To znamená, že oligarchové za OSN a Evropskou unii si takto z našich daní, které v podstatě zasíláme do Evropské unie, zafinancují politické cenzory, udavače, propagandisty a samozřejmě propagátory migrace do Evropy. Evropská unie, tedy abychom to pochopili a nějakým způsobem ty informace strukturalizovaly, tak Evropská unie bude neziskovky například George Sereše financovat sama, abychom je náhodou nemohli prohlásit za zahraniční agenty. Jedná se doslova, a já to budu teď, doufám, že jsem si to zapamatoval správně, jedná se o usnesení Evropského parlamentu o nutnosti zřídit nástroj pro evropské hodnoty na podporu organizací občanské společnosti, to je terminus technicus, občanská společnost, to znamená neziskovky, které prosazují základní hodnoty v rámci Evropské unie na místní a vnitrostátní úrovni. Ty si VK na Aeronetu uveřejnil článek o tom, jak Evropská unie bude spolupracovat s neziskovkami vytvořením institutu pro takzvané certifikované informace. Tak tohle je totální zářez v podstatě, kdy dokonce Evropská unie bude financovat ty neziskovky, které budou tyto unijní propagandistické informace šířit, prezentovat nebo určovat. Takže v podstatě je to jakési volné pokračování toho, co jsi napsal na Aeronetu. Ano, bohužel. Bohužel a já doufám, že všem posluchačům i čtenářům dochází, že začíná se lámat chleba. Začíná se opravdu rozhodovat o tom, že kdo stojí kde na jaké straně. To znamená, začíná polarizace. Polarizace informačního spektra. A závisí to na tom, jestli lidé si uvědomí, že v této chvíli už se nejedná o vaši svobodu, ale o vaše zotročení. Jak vás zglajšaltovat, jak vás nahnat do určité pozice, to znamená nebo do určitého rámce myšlení, ze kterého vy během celého svého života nebudete smět vybočit. Příklad, nebudete moci mít vlastní názor. Řeknete vlastní názor, který se odlišuje od mainstreamového oficiálního postoje a budete okamžitě takovým tím bičíkem, obrazně řečeno mediálním, nahnání zpátky, to znamená, vyjde o vás nějaký dezinformační, dehonestační článek, kde vás poplivou, pomluví, vytáhnou na vás z 10. kolena, já nevím, všechno to, co nemanželské děti, já nevím vůbec, všechno možný, první, poslední, a vy se leknete. Vy si řeknete, no já do toho nechci jít, to bychom měli problémy v rodině, toto, a hned jste zglajšaltovaní a hned se vracíte zpátky do chomoutu a už ani nepípnete, už ani neceknete. No, a jenom někteří lidé budou mít tolik odvahy, že půjdou hlavou, můžeme říkat hlavou proti zdi. To znamená, budou dál říkat to, co si myslí, budou to dál prezentovat, ale musí počítat s tím, že tak postupně, jak půjde čas, tak útoky budou zesilovat.
A můžeme to vidět na Alternativě, na všech těch útocích proti Aeronetu, na České televizi, ty útoky proti SPD, nálepkování jako extremistická strana a tak dále, útoky proti jednotlivým politikům, kteří si dovolí přijít uctít památku padlých sovětských vojáků v přítomnosti ruských nočních vlků. Všude to vidíme. Takže ty procesy už probíhají. Ovšem, tohle to je něco nového. Tohle znamená, že Evropská unie bude poskytovat finanční rámce, kompenzační rámce jednotlivým neziskovkám, které budou v žoldu hlásat novou Evropu. Takhle natvrdo. Novou Evropu, systém neomarxismu, systém vítání uprchlíků, systém sluníčkového zglajchšaltování Evropy, podpory jednotlivých, no, můžeme říkat, LGBT tezí a procesů budou propagovat inkluzi ve školách. Tohle to všechno bude nyní už probíhat ne nikoliv okatě nebo na okato z peněz různých fondů, jako je, já nevím, různé Stiftungy a různé Konrad Adenauer Stiftung, anebo z různých fondů George Sereše, ale ne. Teď už by to mělo být plně zakryto a zastřešeno dotačními rámci Evropské unie. To znamená, už to bude Evropská unie zaštiťovat tento proces. No a to je něco neuvěřitelného, protože víte, co to znamená? Skrze evropský dotační rámec bude moci být skryto neomezené financování těchto neziskovek. Přesně. Bez jakékoliv kontroly, nebo takhle, kontrola tam bude naopak velmi otevřená, ale bude nespochybnitelná. Naprosto nespochybnitelná a nebude možné ji blokovat. Protože to bude přímo z titulu, kompenzačních titulů Evropské unie. V tom je ta tragédie. Takže než tohleto přijde, tak oni se snaží zlikvidovat pozice a tábory odporu. No v České republice, když se řekne, no kdo stojí proti nám, no stojí Alternativa, kdo tam tak nejvíc jako vyčuhuje na té Alternativě, no tak to je nějaký ten Aeronet, ne? To je potom, jsou potom nějaký ty rádia, jako ty Svobodný vysílač CS a nějaké další. A kdo tam je ještě? A oni řeknou, no a potom zase někdo, třeba jako jsou Parlamentní listy, že Parlamentní listy, sponzorované panem Ivo Valentou, já teď nechci nějak předvídat, ale oni se velmi rychle zařadí, začlení do nějaké pozice tak, aby byli únosní. To je Fiat. To znamená, oni, že... Jakoby Fiat, ale oni... Tam můžou psát i normálně legitimní politici, kteří jsou teď. Ano, přesně tak. Takže ta skutečná pravá alternativa bude ostrakizována, bude snaha ji vykreslovat jako nedůvěryhodnou, jako skorumpovanou, jako podivnou, podivínskou, jak jsem o tom hovořil na začátku našeho pořadu, aby ztratila zkrátka ta alternativa důvěru těch lidí. Já musím znovu zdůraznit, že tady si znovu nikdo, nebo ne nikdo, to bych si nedovolil říct, všichni si to uvědomí na Alternativě, ale v mainstreamu si nikdo neuvědomuje, že alternativní servery, jako je Aeronet, jako je Svobodný vysílač CS, další, tak fungují skutečně jenom z drobných příspěvků obyčejných lidí, jako jste vy, kteří nás právě posloucháte. Víte, já vám řeknu jednu věc. A to je důležité. Vzhledem k tomu, že různé respekty a různí páni Kundrové a další mají přístup k bankovním účtům díky tomu, že mají napojení na tajné služby, tak kdyby tam, teď budu jmenovat, kdyby například náš Aeronet tam měl jakoukoliv nějakou platbu příchozí, nějakou velkou, obrovskou od nějakého zahraničního abonenta, a nevím, někde dokonce z Ruska, nebo z jakékoliv jiné země, nějakou opravdu velkou částku v rámci milionů korun. Já vám garantuji, že byste to viděli nejenom jako první. Vy byste se to dozvěděli v médiích ještě dříve, než bychom se to dozvěděli my. Jo? To by byla rychlost, to vám garantuju. Ale nic takového tam není. Tam skutečně chodí jenom drobné příspěvky v rámci 100 korun, 500 korun, máme ještě dřejší přispěvatele, pošlou 1000, 2000, když se zadaří za štěstí, tak máme několik lidí, kteří pošlou třeba i víc, o něco víc, 5000 a tak dále. Ale
většina lidí zkrátka přispívá tak, jak může, protože většina lidí nemá tolik, aby mohla přispívat, já nevím, nějakými 50, 100, 200, 300 tisíci korunami měsíčně, aby se to nazbíralo a mohli bychom dělat nějakou takovou, řekněme, zpravodajskou činnost, která by odpovídala velkým serverům, například serverům pana Valenty nebo některým dalším alternativním serverům třeba ve Spojených státech, jako je Breitbart News nebo Infowars.com Alexe Jonesa, kteří nemají tyto problémy s financováním. Jo, protože tam jsou jiné příjmy ve Spojených státech a tak dále a tak dále. Tam lidé přispívají jinak. Ale v Evropě bude problém. V Evropě začne problém, protože snaha útočení proti alternativě bude mířena jak tedy v rámci a v ohledu diskreditací a dehonestací, tak bude mířit i na té úrovni, řekněme, opačné, strukturální, to znamená vytvořit takové financování neziskového sektoru, který by uměl účinně plivat a házet špínu na alternativu. Protože mainstreamu to dneska nejde. Tam to prostě neumí. Ale neziskovkáři, to neznamená, že oni jsou nějak moudřejší. To ne. Ale neziskovkáři jsou schopni udělat toho víc a více ohnout svoje záda. Protože ani u těch velkých médií třeba nejsou novináři, kteří by dokázali udělat něco, co by bylo opravdu přes čáru. No a něco, co je opravdu přes čáru, proběhlo na Slovensku, jestli jste to sledovali, kdy Fiat alternativní deník N nasadil do redakce alternativního serveru hlavné zprávy SK svého člověka, aby vytahoval od nich informace. Oni na to přišli a je to velká kauza, možná jste to zaregistrovali. A to je jenom příklad toho, jak to vypadá, nebo jaké procesy oni zkouší na zdiskreditování a na dehonestování alternativních serverů. To znamená, to je koordinované. To není náhoda, že v jeden týden je dehonestační kampaň proti Aeronetu, druhý týden proti serveru hlavné zprávy SK, třetí týden zase proti někomu jinému. Ne, ne, ne. To je koordinované. To je koncipované cestou a způsobem, aby tyto servery ztratily zkrátka důvěru. A u někoho je vedena snaha, aby byl vykreslen jako server, který, já nevím, vydělává obrovské peníze a všichni mu záviděli a tím pádem, protože závist vzbuzuje nevoli a to znamená, aby byla vytvořena závist, aby lidé přestali podporovat a důvěřovat. U jiného serveru se použije diskreditace formou toho, že tam nasadí vlastního novináře pod jiným jménem a on bude vytahovat a vyzvídat informace, co se děje a jak to tam funguje. A potom o tom napíše obrovský, velký, bombastický investigativní článek, za který sklidí cenu Open Society Foundation Bratislava opět od George Sereše. Takže tohleto je cíl, to je součást komplexního plánu. Čili jim nestačí jenom financovat z bankovních nebo z finančních titulů Evropské unie, neziskovky v Evropské unii, aby prosazovali takzvané neomarxistické teze. Ale oni potřebují ještě zavčas zlikvidovat ty největší, já tomu říkám, mediální bitevní křižníky alternativy, které přitahují největší pozornost lidí a které mají největší dopad na politické procesy v zemi. A když si všimnete a podíváte se, že oni nám přisuzují doslova, jako by jsme byli čarodějníci nadpřirozené schopnosti, prostě, že jsme ovlivnili volby, že jsme obvinili dvoje volby, přišel nám zase e-mail se paní redaktorka z Lidových novin teď nám napsala, jako, že jsme, jak se můžeme vyjádřit k tomu, že jsme ovlivnili dvoje volby parlamentní a prezidentské. Tím, že jsme přinesli obrázky cestovních pasů pana Soroše a pana Schwarzenberga. A kvůli tomu, že jsme odhalili litium
A to, že jsme prý údajně roznášeli nějaké dezinformace o panu Drahošovi a tím jsme ovlivnili volby a pomohli znovu zvolení Miloše Zemana, takovéhle naivní dotazy. Ano, my jsme pomohli zaktivizovat voliče. To ano. Aby volili Miloše Zemana. Se stačí do historie podívat, na naše články z té doby, jak jsme burcovali, aby lidé neklesali na naději, protože po prvním kole to nevypadalo nijak slavně pro pana Zemana, ale my jsme varovali a říkali, že to je jasný znak toho, že pan Zeman, že zvítězí, protože bude mít podporu, a vyburcovali jsme ty lidi. A tohle to zkrátka vadí. Jim vadí servery, jim vadí projekty, které mají dopad. Společenský dopad. A to, že nějaký dopad asi ty servery mají, oni to musí vědět z nějakých průzkumů. To není tak, že by si to mysleli. Protože oni taky mají svoje zdroje. To si nemyslíte, že mainstreamoví novináři nemají svoje zdroje. Ty mají sakra pečlivě a silné vyprodukované zdroje. Otázkou je potom, co s těma informacema dělají. To je něco jiného. Jo? Ale oni ty informace mají a proto ty útoky. A já bych opravdu chtěl vidět, jestli někdy bude taky někdo třeba mluvit o nějakých zbývajících více než 120 serverech, které přinášejí, já myslím, stejně nebo podobně kvalitní informace jako Aeronet, je jich spousta těch serverů. Jo, na tom seznamu konspirátoři SK, ale o někom jiném zkrátka mainstreamová média, novináři, Česká televize neinformují, než pořád vytahují prostě nějaký Aeronet. Tak buď teda děláme tu práci tak dobře, že z nějakého důvodu asi o nás musí pořád informovat a psát, nevím proč. No nebo si spíš testují, jak vás rozložit, a když se jim to podaří, tak potom přijdou na řadu i další, víš třeba. Ano, je to možné, a to je druhá možnost, že prostě si jako testují, jako co jim vyjde, nebo co jim nevyjde, ale jako i to testování je poměrně divné, protože oni by si přece mohli testovat úplně na nějakých jiných serverech, kde třeba vědí, kdo, já nevím, je vydavatelem, nebo... Jasně, mají identitu, no, jasně. Takže... No, tak tam by to bylo jako lehčí nebo minimálně méně náročné, ale to, že zkrátka si umanuli, že prostě psí hlavu prostě nasadí nějakým způsobem Aeronetu, tak mi připadá naprosto bizarní. Já jsem na to upozorňoval už všechny ty novináře už někdy před 2 rokama jsem jim psal, že prostě my pokud nebudeme chtít, tak nás neodhalí, protože fyzikálně to není možné odhalit naše identity. My nemáme napojení, dohledatelné napojení na bankovní účty, protože nemáme spojení s bankovními účty. Veškeré platby dostáváme prostřednictvím kryptovaných měn pomocí bitcoinů. Takže jedině snad, já nevím, někdy, kdyby jsme se rozhodli, že to uveřejníme, ale to, co je důležité, nebo to, co je hlavní, tak já si přece jenom myslím, že je ta odezva veřejnosti. Ta je hlavní, protože oni, když vidí, že když třeba napíšeme článek o zahazování e-mailu občanů v České republice, tak to má rezonanci. Velmi silnou a značnou. A má tak obrovskou rezonanci, že se tím začne zabývat i parlamentní podvýbor. To znamená, že Aeronet má opravdu silný vliv, který už ohrožuje i Zdeňka Bakalu. Protože jeho ekonomii budou poslanci prošetřovat. Takže já se nedivím tomu, že oni útočí na Aeronet, protože, jak říkám, jdeme na tvrdo a v mnoha ohledech ta spolupráce se potom může kopírovat i do dalších konotací, že přinášíme, že více a více lidí nám posílá podněty, více lidí nás informuje o tom, jaké věci se odehrávají na různých úrovních, v různých místech, a my potom můžeme přinášet něco informace. A stejný vliv nebo stejný dopad má i Svobodný vysílač CS, takže to víme samozřejmě. Nicméně vždycky všude, kdy někomu šlápnete na kuří oko, tak ta husa zakejhá. A to, jak jsme šlápli se zahazováním e-mailů na kuří oko panu Bakalovi, tak to zakejhání bylo vidět v pondělí večer na reportérech ČT. Tam to zakejhání bylo vidět.
jak jim to moc vadí. Mimochodem VK, já bych jenom možná se posunul trošku dál, abychom se netočili příliš jaksi v tom samém ranku, když mluvíme právě o Zdeňku Bakalovi, tak příští týden mimochodem budu vysílat odhalení ohledně norských fondů a tam jsem přišel i na to, že v podstatě firmy Zdeňka Bakaly budou propagovat norské fondy v Hospodářských novinách tento rok, kdy v podstatě na přelomu roku 2018-2019 tak bude vypsané první, řekněme, budou vypsané první výzvy ohledně grantů, kdy mezi lety 2017 až 2024 bude investováno z norských fondů do České republiky 5 miliard, protože mezi lety 2009 až 2014 to byly pouhé, v úzovkách pouhé 3 miliardy, teď to bude 5 miliard. A reklamu, propagaci těchto norských fondů dělá právě Zdeněk Bakala prostřednictvím Novinářských novin skrze jeho firmu. Jo, takže to přesně budu odhalovat taky ten další týden. Nicméně, abych se ještě vrátil k tomu usnesení Evropské unie ohledně financování neziskového sektoru. Vítku, ano. Mohu ještě, prosím tě. Proto jsem jako dostal zajímavou SMS-ku. Já nevím, jestli je to SMS-ka, která už měla být minulý týden, ale je to ze dneška. Píše tady posluchač pro pana VK. Newsroom v neděli vás bude prát za lži a hlavně finance. Tvrdí, že za peníze, co vám posílejí lidi na účty, si nějaký Marek něco platí své soukromé exekuce a tak dál. Pozor na to. Ano, to je ono. No, ale oni, že, to, no, že v neděli to, víme, to bude to Newsroom znova. Nějaký opožděný. No právě, tak no, ale je to možný, že oni to budou opakovat. Ne, to víme, tady to víme, protože oni vlastně potřebují naplnit nějakým obsahem ten svůj pořad, Newsroom, ano, ten největší dezinformační pořad, kde nejvíce útočí proti Panorovi a tak dále, a tak dále. Takže oni to znova musí provařit, protože oni se bojí, že to moc lidí nevidělo v pondělí. Ano, tak to opak. Bylo hokej, nebo já nevím, co bylo, tak oni to chtějí ještě jednou, ještě znovu zopakovat. Ale já musím ještě jednou zopakovat tu důležitou věc. My dostáváme od pana Pešla všechny peníze, které máme od čtenářů, dostáváme v podobě bitcoinu. To znamená, my nedostáváme peníze nějakou tradiční nebo klasickou bankovní cestou. Všechno dostáváme v bitcoinech. Mm-hmm. A pan Pešl nám dělá směnárníka. To znamená, logicky mu všechny peníze zůstávají na účtu. Ano. On nám za to posílá bitcoiny. Takže já to chci, chápete, ale tohle to nikoho nezajímá, nebo někdo, kdyby to třeba řekl v televizi, aby pochopil, jak fungují bitcoinové transakce, ale problém je v tom, že já jsem to vysvětloval zcela marně. Už před 2 roky jsem vysvětloval novinářům, že jakým způsobem jsme financováni. To znamená, někdo se nám stará o bankovní účty, někdo nám poskytuje transfery a konverze eur do bitcoinu a my dostáváme potom bitcoiny. A díky tomu jsme nevystupovatelní nebo nevypátratelní jako redakce, jako já nebo jako pozorovatelka, díky tomu. Ale je naprosto absurdní myslet si, že server má nějakou, nebo server, který funguje z čtenářských příspěvků, tak, že nějakým způsobem představuje nějaké riziko, nějaké ohrožení pro 7miliardovou instituci. My pouze přinášíme ty informace, které chtějí lidé slyšet. Informujeme o věcech, které nepřinášejí mainstreamová média. A nejsme sebevrazy, abychom vystupovali pod pravými oficiálními jmény, když kdokoliv by nám mohl vtrhnout do našich bydlišť, kdokoliv by nám mohl začít ohrožovat naše děti a naše rodiny a jít nám po krku a nedej bože naplnit některé ty výhrušky, které nám chodí do redakce. Ty tisíce a tisíce e-mailů za tu dobu, kdy nám chodí a nám vyhružujou, že si mě najdou, že mě zastřelí tohleto, že pověsí moji rodinu úplně barvitě, to ani nebudu tady vykreslovat. Já nemůžu vědět, kdo, jestli mi píše nějaký duševně nemocný člověk, který jenom tak mu nějak vytekly nervy, protože nemá rád třeba to, co píšeme, ale kdo nám zaručí, že někdo z těch lidí skutečně, pokud by se nedozvěděl, kdo kde bydlí, že vám nevtrhne do baráku a neprovede takové operace a takové kroky, které proběhly před 2 měsíci na Slovensku, kde byl zavražděn pan Kuciak přímo u sebe doma se svojí přítelkyní.
Já myslím, že každý, kdo má trochu všech pět pohromadě, tak si uvědomuje, jaké dneska je riziko psát o věcech, o kterých píše Aeronet, a zároveň vystupovat pod nějakým oficiálním a pravým jménem. Do takového rizika já zkrátka svoji rodinu nikdy nevystavím. Nikdy. Dobře. A je skandální, a jenom to ukončím, je opravdu skandální, že Česká televize za 7 miliard z daňových poplatků, které vybírá od koncesionářů, od daňových poplatníků, že jejich jediná starost je o to, z jakých peněz je provozován server, který přináší informace o tom, o čem odmítají mainstreamová média informovat. To jim vadí nejvíc. Takže já bych to tímto ukončil a vrátili bychom se k původnímu tématu, nebo bychom dokončili původní téma. Vítku, prosím. Mimochodem, dokončíme právě tady to téma ohledně financování neziskovek, politických neziskovek Evropskou unii. A abychom se podívali na české europoslance, kteří hlasovali pro tento zákon ohledně financování neziskovek Evropskou unii, tak ano, proto hlasovalo všichni europoslanci za ano, proto hlasovali jednoznačně. To znamená Charanzová, Dlabajová, Ježek a Telička. Telička byl sice vyvezen do Bruselu za hnutí ano, teď zdrhnul před volbami, několik dní před volbami 20. 21. října 2017, to znamená, že není za ano, ale v podstatě byl vyvezen do Bruselu za ano, takže ho považujeme za ano. Potom ČSSD, tak to byl Keller, Poc, Poche, Sehnalová, a KDU ČSL TOP 09, to byl Niedermayer, Polčák, Pospíšil, Zdechovský, Šojdrová, Štětina. Tito čeští europoslanci hlasovali pro financování politických neziskovek samotnou Evropskou unii. Tak abychom si zapamatovali ty jména, protože přece jenom po komunálních volbách na podzim tohoto roku přijdou příští rok volby evropské do Evropského parlamentu, tak postupně budeme citovat i v rámci hlasování v Europarlamentu, kdo co tam nalezlo, jací poslanci, europoslanci za co hlasují. A možná bych přešel už k dalšímu zákonu, protože poslanci nebo europoslanci ano, podpořili v Evropském parlamentu jednohlasně globální kompakt pro řízenou, bezpečnou a legální migraci, tedy projekt, ve kterém se národní státy vzdají svého práva rozhodovat o tom, kdo se usídlí na našem území. Toto právo budeme delegovat na nikým nevolenou Organizaci spojených národů OSN a ty nám potom budou befelem přikazovat migrační kvóty a rozhodovat o tom, odkud a jaké migranty přijmeme. Vše bude probíhat pod dohledem a ve spolupráci s Evropskou unii a Serešovými neziskovkami, které mimochodem začne rovněž financovat samotná Evropská unie, jak jsme se bavili před chvilkou. To znamená, že Evropská unie pořádá migraci, legalizuje v podstatě masovou migraci do Evropy a bude financovat neziskovky, které tu migraci velebují a které ji adorují a glorifikují. Mimochodem, pokud si chcete, vážení posluchači, přečíst ta usnesení, jak financování politických neziskovek Evropskou unii, tak i v rámci tohoto globálního kompaktu takzvaného, který byl prohlasován také v Europarlamentu, tak my jsme to umístili na naše stránky Svobodného vysílače, na facebookové stránky. Tak když se najdete Svobodný vysílač, je to tam několik zpráv od zhora, jsem to tam dal tuším dneska dopoledne, nebo dneska ráno, nebo během noci, nebo tak nějak, tak tam jsou přímo ta usnesení, takže si to můžete přečíst. To je opravdu non plus ultra blábol, něco neskutečného. A podívejme se opět, jací čeští europoslanci hlasovali pro legalizaci globálního kompaktu OSN. Připomínám, že se nejedná o tu Marrakešskou dohodu v Maroku, ale o vyšší stupeň globální migrace, legalizovanou celosvětově. A pro tuto globální migraci celosvětovou hlasovali tito europoslanci. Ano, opět, europoslanci ano, a to je velmi zajímavé, všichni poslanci ano. Ježek, Dlabajová, Charanzová, Telička. Potom ČSSD, to byl pan Poche, a KDU ČSL a TOP 09, zase klasika, úplně všichni, kromě tedy Štětiny, ale ten asi byl zrovna na obědě, nebo mi bylo špatně, nebo určitě by proto hlasoval. Možná byl třeba na Ukrajině a fotografoval se s Azovem, to nevím, kde zrovna byl. Ale Niedermayer, Polčák, Pospíšil, Zdechovský, Šojdrová. Tedy opět jednohlasně, jednoznačně poslanci ano, hlasovali pro uzákonění globálního kompaktu, který má být kompletně legalizován v zasedání OSN v New Yorku v podstatě tento rok na podzim, pokud se nepletu. Takže to je v podstatě hlasování v Europarlamentu, které se koná tento týden a minulý týden, co proběhlo.
Takže jenom abychom si uvědomili, když Babiš, Andrej Babiš, manažer, státní manažer, bude něco povídat o tom, jak nechce nesouhlasí s Dublinem 4, tak jak europoslanci hnutí ANO hlasují přímo v Evropě. Ano, však to data pouze potvrzuje to, co říkáme neustále o hnutí ANO. Je to globalistický projekt a je logické, že europoslanci v Evropském parlamentu budou hlasovat pro titul takzvaného migračního kompaktu pod hlavičkou OSN. No protože OSN je hlavním řídícím orgánem globalistů, globalizace. Takže ano, hnutí ANO je globalistický projekt a proto má strukturu svých voličů tak široce rozkročenou. Několikrát jsme to říkali, jsou tam levičáci, pravičáci, středově orientovaní, jsou tam ateisti, jsou tam věřící. Takže všichni jsou tam, všichni, kompletně. Je to multimix, je to barevná strana, duhová strana, jsou tam všichni smíchaný dohromady a i to je klasický, nebo je to klasický typ globální strany, respektive globálního politického tělesa. To je lepší říkat takhle. Takže nikoho nemůže překvapit, že právě poslanci nebo europoslanci za hnutí ANO, že takhle jednoznačně, jednomyslně hlasují pro všechny tyto projekty. To je normální, protože jestliže hlasujete pro nějaký projekt, no tak logicky tím reflektujete nebo řekněme dáváte najevo nastavení, které politicky preferujete. Takže mě to nijak nepřekvapuje a já bych jenom zase chtěl jenom tak jako, aby si lidé uvědomili, že Babiš nemá tu podporu, kterou má, vycucanou z prstu. To je důležité, protože ten mandát mu v České republice dali voliči, ti poslední dole, ti obyčejní lidé, když se to takhle řekne takhle zprofanovaně, tak ti mu dali tu podporu. Ta není nějak vycucená z prstu. Ta je skutečná. No a jak je to možné? Protože tohleto se nikdy v historii voleb České republiky nestalo. Ještě nikdy. Že by strana měla na prvním místě 20% náskok před ostatními stranami. Ještě nikdy se to nestalo. Proč najednou teď? No, protože začínají přicházet globální procesy do České republiky. Likvidace tradičních politických stran, jejich propad ke dnu, jejich pomalé opouštění sněmovny, protože se nedostanou přes 5% hranici, jak poslední průzkum znovu potvrdil, TOP 09 už by se nedostalo do parlamentu, ani hnutí STAN už by se nedostalo do parlamentu a naopak posiluje globalistické hnutí ANO, které posiluje nejvíce, ale posilují i další globalistické projekty, například Piráti. Oni měli nějakých 10, už mají 14. Takže opět globalistické projekty posilují. No a kdo je volí? Kdo volí Piráty? To zajímá, ty tam dělají úplný kulový, ty Piráti tam dělají úplný. Dělají kulový, ale kdo je volí? No protože protože čas pracuje pro ně. Vyrůstají noví voliči. Každý rok. Každý rok je 150 tisíc nových českých občanů plnoletých. Každý rok. Rok co rok. Víte, co to znamená? To je tragédie. Dlouhodobý proces. Objektivní proces. To znamená, oni můžou jenom čekat. Čekat, až budou mít dost procent. A začnou procesovat procesy. A nikdo s tím nebude nic moc udělat. Proč? Protože tak rozhodne ulice, tak rozhodnou voliči. No a proto já jsem teď před dvěma týdny, myslím, varoval, aby si lidé nedělali iluze o obecném referendu, které sice je potřebné, o tom to já bych si nedovolil zpochybnit, ale co mě děsí, je, že až to obecné referendum bude schválené, a já věřím, že bude schválené, protože je to v zájmu globalistů. Aby se někdo nemyslel, že to je v zájmu SPD. Ne, to je v zájmu především globalistů, kteří umožní SPD, aby to bylo přijato. Podle jejich pravidel ovšem, podle pravidel globalistů. Takže až bude ten zákon schválen, já se bojím, aby to nebylo už ve chvíli, kdy bude mít volební právo tolik nových voličů, mladých voličů, kteří zrovna dospěli a dosáhli plnoletosti, že výsledek takových referend bude překreslován
takovým diametrálním poměrem, ze kterého se nám všem bude dělat na alternativě špatně. Co všechno budou v té ulici během toho referenda prosazovat. Proto opravdu znovu opakuji. Globalisté prosazují kroky ve spolupráci s alternativou tam, kde jim to vyhovuje. V boji proti americkým elitám, americké moci. To je místo, kde se protínají průsečíky nebo zájmy alternativy a globalistů v boji proti americkým neokonům. Ale ve chvíli, kdy tenhle ten boj bude dokončen, tak v tom okamžiku i alternativa se stane terčem útoku globalistů, protože nic dalšího už alternativa s globalisty sdílet nebude. Nic jiného. Protože co sdílíme jako alternativa s globalisty? Nic. Kromě odporu proti americkým neokonům. To je jediná věc, kterou sdílíme s globalisty. Takže já opravdu se bojím, mám vážné obavy, co se stane s národem po každých dalších volbách, které přijdou. Po těch dalších a následujících a dalších a dalších. Protože budou v rámci inkludovaného školství vyrůstat statisíce a statisíce nových voličů, kteří prošli systémem neomarxisticky nastaveného školství v České republice. Proevropsky, aby tomu všichni rozuměli. Proevropsky rovná se neomarxisticky. A proto z toho důvodu všechny ty průzkumy ukazují, že pomalu roste, no hnutí ANO roste pořád, Piráti rostou pořád. No a ostatní ty tak nějak poběrkujou a tak různě se točí okolo toho svýho, co mají, nemají, anebo dokonce klesají. Všichni ostatní, kteří nemají toto pevné globalistické směřování. Tento tenzus, který oni mají, prostě oni ho nedodržují, tak protože ho nedodržují, tak ztrácí voliče. Protože kdo dneska bude chtít nabírat voliče, kdo bude chtít mít úspěšné volby, tak musí jít cestou neomarxismu. A ta cesta neomarxismu je o tom, že ulice je vyslyšená a ulici bude poskytnuto to, co ulice si vyřve, co si vykřičí ta ulice. To je neomarxismus. Jenže problém neomarxistického pojetí je v tom, že na té ulici nebudou stát dělníci, kteří pracují od nevidím do nevidím. Tam nebudou stát voliči KSČM, tradiční, ještě dříve lidé, kteří chodili do jednotlivých demonstrací za dělnická práva před nějakými stolety a tak dále a tak dále. Ne. Teď v těch demonstracích budou mladí lidé, mnozí z nich ještě nezletilí, kteří na svých školách budou prosazovat neomarxistické teze. Různé stávky studentské, různé akce proti demokraticky zvolenému prezidentovi. Budou pořádat demonstrace na ulicích, na náměstích. Nezletilé dívky budou na pódiu, mikrofonu říkat o tom, jak podporují pana Drahoše, jak nesnáší toho špatného Miloše Zemana. Ta dívenka z Tábora, mediálně známá, teď si nemůžu vzpomenout na jí jméno, 12 nebo 13 leta, byla v televizi. Oni se taky spekulovalo, že byla snad Drahošova vnučka, co jsem slyšela, to nevím. No, to by bylo ještě horší, protože pokud by zneužíval svoji vnučku pro politický proces, no tak to by bylo ještě horší dokonce. No, to nevím, to nemám tyhle informace. Taky nevím, no. Takže, já to slyšel taktéž mnohokrát z různých stran. No. Prostě co chci říct, že všechny ty demonstrace a všechny ty referenda můžou začít vyřevávat a vyvolávat lidé, jako je pan Bartoš, myslím šéf Pirátů. Můžou to být lidé, kteří se organizují okolo těchto skupin, jako je Antifa, okolo skupin pana Pešinského,
aktivisty, který právě protestoval proti nočním vlkům. Ano, Martinu Hlíř a tak dále. Ošanech. No, pan Cemper z Manipulátoři.cz, šéf-redaktor, ten, co jejich server spolupracuje s CTHH na podávání příspěvků uživatelů české divize, české sekce Facebooku. To znamená, když vám někdo smaže na Facebooku příspěvek z administrátorů Facebooku, tak je to na základě udání organizací, které spolupracují s CTHH. Jo? A to je právě Manipulátoři.cz a různé další servery, které se zabývají udáváním takzvaně v uvozovkách závadových příspěvků na Facebooku. To jsou ti lidé, kteří na to mají žaludek, že prolezají weby a klikají na to tlačítko, na ten odkaz nahlásit příspěvek. Jo, tam máte to tlačítko na Facebooku nahlásit příspěvek, tak to jsou oni prochází, oni jsou za to placení mimochodem, takže oni jdou od rána, přijdou v 8 a teď do těch 4, potom nastupuje odpolední směna nebo večerní směna a nahlásí a nahlašují Facebooku závadné příspěvky a je to v garanci CTHH. Takže, no a tací lidé potom jdou a kritizují noční vlky, že přijeli do České republiky uctit památku padlých vojáků sovětské armády, který bylo 140 tisíc, jak informoval pan Foldyna, a že osvobodili tři čtvrtiny Československa. Za to, že osvobodili republiku, tak teď proti tomu protestují a natahují to, navlékají to na nějaké Putiny a na nějaké Borise Němcovi, že byl v roce 2015, že byl zavražděn v Moskvě. No, 27. února. A tak dále, no, tady to. Takže to navlékají na tady ty spolitizované kauzy a vytvářejí konflikt. A kdo je za ten konflikt vláčen médii? No není to pan Uhlíř, spolupracovník pana Pešinského, který to tam rozpoutal, ten konflikt. Ne. Médii je tahán Jaroslav Foldyna, který k tomu řekl svá slova, která nebyla v koherenci s tím, čemu říkáme onen evropský neoliberální étos. Onen jakoby bezpohlavní přístup k politice klasického, typického sobotkovského typu, kdybychom to měli takto říct. To znamená, musíme se bavit o řešeních, jak říkal Bohuslav Sobotka. A co na to říkáte, pane předsedo? Nebylo to zasazeno do koncepčního rámce, musíme se bavit o komplexních řešeních této problematiky. V rámci negociačního procesu. Ano, v rámci negociačního procesu. A tak to prostě dokázal s tím zaplnit 3-4 minuty toho rozhovoru a řekl všechno, ale nedozvěděli jste se vůbec nic. A to je právě ten typický model politika neoliberálního střihu. A to už nefunguje na voliče. Kdyby to pochopili politici a hlavně voliči a straníci v ČSSD, tak by v nedávných volbách zvolili Foldynu do čela své strany. A kdyby to pochopili i komunisté, KSČM, tak by zvolili do svého čela pana Skálu. Protože i tam by měli pochopit procesy, které probíhají, které budou probíhat v rámci Evropy. Ale oni na to přijdou, časem na to přijdou, dokonce to bude vynucené vůlí ze zdola. Ovšem hrozí, že ČSSD si bude muset sáhnout na úplné politické dno po příštích volbách. To dno se může pohybovat někde okolo 5% a budou muset se modlit, aby se dostali přes 5% hranici do sněmovny. Protože poslední výzkum ukázal, že ČSSD by volilo 6,7% ze včerejška ten průzkum. Pouhých 6,7. To znamená, že to je katastrofální progres. To je něco neuvěřitelného. Ta strana kolabuje. Ta se hroutí zevnitř. A já rozhodně nejsem v pozici, že bych tomu tleskal. Protože každá tradiční strana, která takhle zanikne, tak otevře prostor a bojový prostor v mocenském prostoru globalistům. Protože vznikne mocenské vákuum. Když padne a zhroutí se, tak obrovská silná, kdysi silná strana, jako je ČSSD,
tak vznikne mocenské vákuum, které, jak jsme si říkali už minulé a předminulé, je automaticky, samovolně, i hned zaplněno jinou mocí, jiným mocenstvím. No a kdo ho představuje? No, odpověď si můžete, nebo můžete si odpovědět sami. Kdo vyhrál s 20% náskokem minulé volby? A kdo válcuje preference i teď po volbách? S nástupem 20%, které dokonce to naskakuje, navyšuje se odstup hnutí ANO od ostatních. No, jsou to zkrátka bývalí voliči všech těch stran, které dneska kolabují. A je to globální proces. Protože ten proces se kopíruje do všech ostatních zemí. Stejně jsou na tom politické strany ve Francii, které dopadly katastrofálně po zvolení Emmanuela Macrona i před ním, před jeho nástupem. Vidíme tyhle procesy ve všech zemích, které ještě donedávna byly takzvaně tradiční nebo politicky tradičně nastavené a dneska je ovládají nové politické persony. Některé strany to takzvaně zachrání tím, že nasadí do svého čela nového globalisty preferovaného revizionáře a reformátora, jako je například v Rakousku Sebastian Kurz, a nastaví ho do čela tradiční původní strany, která je dlouhodobě zakotvená do strany lidové. A tím tu stranu zachrání. Znamená Rakušáci nebo liberální Rakušáci, lidoví Rakušáci, lidovci to pochopili, jaký je proces a nasadili Kurze do svého čela. A tím tu stranu zachránili ve volbách. A dokonce vyhrála volby. Takže tohleto, kdyby pochopila ČSSD, tak by si ušetřila mnoho vrásek. Mnoho starostí. Ale já se obávám, že do značné míry už některé procesy jsou nevratné a ujel jim vlak. Protože ti, kteří odešli od ČSSD a ti, kteří odešli v minulých volbách i od KSČM a od ostatních stran, tak nastoupili na loď s plachtami hnutí ANO. A dokud se Andrej Babiš nezdiskredituje, dokud nebude zdiskreditovaný a úplně odepsaný, ale ne tím, že ho pomluví Česká televize, že mu dají nálepku nějakého, já nevím, satanáše. Ne, ne, ne. On se může zdiskreditovat jedině tak, že nesplní svoje sliby. No a to by mě teda opravdu zajímalo, jestli by byl takový sebevrah. Protože zatím, co Babiš dělá, tak je, že rozdává na všechny strany peníze. Důchodcům příspěvky, policistům rozdává, příspěvky budou se zvyšovat platy, minimální mzda a tak dále, tak dále. Dokonce on se nebude bát ani vykrást v uvozovkách volební program sociální demokracie a ani volební program SPD. Na to upozorňuji. Nebude se bát. Socialistům vykrade všechny věci, jako je růst minimální mzdy, jako je růst penzí, jako je například zavedení znovu 3 dní placené nemocenské od příštího roku, jak jsem se dočetl. Tohle to všechno vyzobe socialistům. A je to úplně dělala stejné Angela Merkelová v Německu v podstatě. No, SPD, sociální demokratů v Německu. A přesně tak. Přesně tak to říkáš, Mítku, úplně přesně. Takže to jsou procesy, které se kopírují a mě jenom překvapuje, že to jako politici jako nevidí, že se jim rozpadají jejich tradiční politické strany a místo, aby ten sjezd se zachránil, tak do svého čela dosadí místo reformátora typu Kurze v Rakousku, tak dosadí derivát a odvozeninu Bohuslava Sobotky v podobě pana Hamáčka. To je něco neuvěřitelného. Prostě to je úplné odtržení toho sjezdu, nebo těch, řekněme, kandidátů, kteří byli pozváni na ten sjezd ČSSD, úplné odtržení od reality toho, co probíhá v celé Evropě a jmenovitě v České republice na politické scéně. Oni nevidí ten výsledek voleb z října 2017? Oni si nedokázali odvodit, z jakého důvodu oni padli. Oni si snad myslí, že oni padli ve volbách kvůli tomu, že Aeronet publikoval kauzu Lithium. Proboha, ať se proberou.
Tohle to je objektivní proces, který probíhá v celé Evropě, že tradiční strany už zkrátka neoslovují svým neoliberálním, bezpohlavním, politickým étosem a narrativem běžné voliče, kteří už neřeší evropskou soudržnost, evropské hodnoty, ne. Dneska už voliči volí věci, jako je, jak pro boha já zaplatím hypotéku tento měsíc za tu minimální směšnou mzdu, co beru v té montovně. Jak já pro boha uživím své dvě děti, narodilo se nám druhé dítě. Pro boha, co my budeme dělat, říkají si v rodině a v rodinách. Takže řeší úplně jiné situace a my máme strach o svůj život. A dva týdny zpátky cizinci vtrhli ve Vladislavově ulici v Praze na číšníka a přizabili ho a nikdo mu nepomohl a lidi začnou mít strach a teď začnou proudit migranti a všichni voliči hnutí ANO chtějí hledat nějakého spasitele. No a našli koho? Našli Andreje Babiše, který jim říká, my nepřipustíme žádné migranty do České republiky, no a přitom jeho poslanci schvalují jeden evropský zákon za druhým, který prosazují globalisté na migraci a na otevírání migračních stavidel do jednotlivých zemí Evropy. Takže kde to je? No, chápete, voliči, tam je možná v mnoha ohledech, je tam z hlediska gramatiky to špatně uvedené, protože místo toho měkkého i v tom slově by mělo být asi Ypsilon, pokud mluvíme o voličích, protože někdy mi to připadá, že ti lidé zkrátka se opravdu chovají jako ten skot a poslouchají. Tady to, já to chápu, ale víte, já to nemám lidem za zlý, protože lidé hledají spásu a hledají záchranu. Protože mají takové problémy a potřebují takovou politickou reprezentaci, která by dokázala řešit jejich nejpalčivější a největší problémy, které mají v rodinách. Ať už jsou to rozpočty, domácí finance, ať už jsou to strach o děti, školství, že děti přicházejí ze škol přeprogramovaní, jsou to problémy nejrůznějšího charakteru, které by stát měl řešit. Například důchodová reforma není v dohlednu. I třeba, co se týče, já nevím, doplatků za léky u lidí, kteří jsou starší, jsou dlouhodobě nemocní. Poslední kauza, skandál, Česká pojišťovna, zdravotní pojišťovna, teď myslím, nevím, jestli to je všeobecná, jsem četl článek, že odmítla nějakému člověku zase uhradit léčbu, když má rakovinu, protože už je neperspektivní pacient. Hmm. Ano, jo, ona znamená, tomu ředitel České pojišťovny nebo obecné pojišťovny má několik, já nevím, jestli 1,2 milionu na prémích. Ano, jo. Takže chápete, takže lidi mají už strachy o své životy a musí si doplácat, nemají na to peníze a ten model a ty sliby po roce 90 o tom, že do 10 let Česká republika dožene Německo, zkrátka zůstaly nenaplněny. No, to určitě. A nezůstaly naplněny ani po 30 letech. Ani trojnásobek času onoho slibu nestačilo na to, aby se jakýmkoliv způsobem průměrný český plat, řekněme, v průmyslovém podniku dostal na stejnou úroveň jako tady v Německu. V montovnách v Česku se pracuje za čtvrtinové mzdy. Vždyť je to kolonie, a to není kdo možný, aby to šlo na stejnou úroveň. No a chápete, ale tak já jenom už máme 9 hodin. Já ukončím, já jenom chci říct, nebo to chci jenom uzavřít v tom, že z tohoto zoufalství se potom lidé upínají k novým politikům a k novým tvářím a ne všechny ty tváře jsou tvářemi mesiášů, ale jsou to spíš masky různých jidášů, abych to měl takto přirovnat. Hmm. To znamená, vy si musíte u těch politiků vybírat lidi, za kterými můžete jít a můžete jim věřit, že opravdu něco změní.
že nejsou to jenom pouze ty masky a marionety, které mají nastavit pěknou, hezkou tvářičku a potom, když zjistíte za svými zády, co oni prosazují, například skrze své poslance v Evropské unii a v Evropském parlamentu, tak potom musíte zjistit, že je třeba posuzovat lidi i podle jiných charakterových meritů, než je jenom to, jak třeba se prezentují na různých českých televizích a tak dále, v médiích a na billboardech, které si zaplatí po celé České republice. To opravdu ne. Takže já bych to tímto ukončil. Máme 21.02. Dali bychom si jednu písničku a potom bychom se pustili na telefonické dotazy. Co říkáš, Vítku a Pavle? Jenom určitě, jednu písničku tentokrát? Já bych tuto hodinu jenom dokončil ještě jedním prohlášením ohledně Andreje Babiše a jeho strany nebo hnutí ANO, protože abychom na to nezapomněli, protože to není jenom v rámci Evropské unie, v rámci poslanců, europoslanců, europarlamentu, ale je to i na místní nebo řekněme národní úrovni, protože v Maroku, to všichni víme, proběhlo to sociálními sítěmi a masmédii. V Maroku proběhl pátý ročník takzvané Euroafrické ministerské konference o migraci a rozvoji, na které byla přijata deklarace, proti které se postavilo pouze Maďarsko. No a tato deklarace vyjadřuje podporu další masové migraci Afričanů do Evropy. Podle tiskové zprávy českého ministerstva vnitra podepsal tuto deklaraci jménem vlády Andreje Babiše ministr vnitra Lubomír Metnar, právě za hnutí ANO. Opět ANO soustavně a tvrdě podepisuje dokumenty, které mají za přímý následek masovou migraci Afričanů do Evropy. Tak až nám opravdu bude státní manažer Babiš něco žvanit o tom, jak nesouhlasíme s Dublinem 4, nebo jak on nesouhlasí s Dublinem 4, vzpomeňme si na tyto tři zákony konkrétní. Financování neziskovek Evropskou unii, souhlas s globálním kompaktem, to jsme brali zhruba kolem 8:30, a legalizující migraci na celosvětové úrovni a marocká dohoda o masivní migraci Afričanů do Evropy. Vše podepsalo a podpořilo hnutí ANO. Pro boha, uvědomme si to, protože to je něco neuvěřitelného. Tak, možná bychom opravdu měli skončit a dát písničku. Tak jednu nebo dvě, protože teď máme, vždycky dáváme víc takhle. Tak dobře, tak dám jenom jednu, ano? Dáme jednu. Může být jedna čtyřminutová klidně. Čtyřminutovou mám jednu, Vilema Čoka, dobře. Svobodný vysílač CS. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs@vysílání. No a máme tu poslední hodinku dnešního pořadu s panem VK. A ta, jak dobře víte, patří především vám, posluchačům a divákům. Já jsem zapomněl říct, že jsem dokonce i během první půl hodiny zprovoznil televizi, takže se můžete dívat i vlastně na televizi. Můžete od této doby volat na telefon 608 12 14 19. Vítku, předávám slovo. Můžete zkoumat Pavlovy prásky, třeba když budete chtít. Ano. Prosím, můžete mluvit. Zatím nic nemáme samozřejmě, takže devoté si rozjedeme. Ale pozor, možná, že bych tu měl něco na. A teď nevím, to jsem si měl připravit. Uvidíme, kolik lidí bude volat, protože dneska je hokej, předpokládám. Aha. Víš, ono ani nevím, člověče. Aha. No, ale nevím, jestli hrajou naši, ale jako, teda myslím jako český tým, jo, nemyslím tady německý, to ne. Nevím, Kanada dneska hraje s někým, nebo... Já to vůbec nesleduju, tak aby jsem nemohl tady ty události, nevím. Ano, je to teda, Fico taky prý není žádný svatý a už mě dovolá, no tak, dobře, takže na Fica dojde potom, až nebude někdo volat. A rovnou do vysílání vás beru, takže můžete mluvit, prosím. Jo, Dalibor, dobrý večer, všechny vás zdravím. Prosím vás, trošku mě vrtá v hlavě, jestli panu Babišovi nemůže uškodit v příštích volbách, pokud nedej Bůh, podepíše Dublin 4, nebo nějak v tom bude manévrovat, asi jak naznačil pan VK posledně, že napřed v podstatě asi o tom prstíčku. A potom ještě otázka taková, to jsou takové přízemnější věci proti migraci. Jestli pan Babiš bude ochoten přistoupit na velkorysou nabídku koupě vrtulníků, které nám pan Raj nabídl, a
teďka ještě hrozící nabídka Westinghouse do stavby na svého Temelína. Tak bych chtěl poprosit o názor, jestli toho není moc. Děkuji. Děkujeme. Ten Westinghouse to je docela zajímavé, že se vrací zpátky do hry. Ano, ano. No tak já jsem to napsal už myslím v minulém nebo předminulém článku, no já to ze včera, teď nevím přesně, že ne, v posledním. Víte, ono záleží na tom, jestli se z České republiky stane ostrůvek ztroskotaných amerických nadějí v Evropě. Ono se to totiž opravdu může stát, že zatímco celá Evropa bude budovat znovu Evropa pod vedením Berlína, tak Česká republika bude izolovaná a bude propojená pupeční šňůrou s americkými neokony a americkou armádou. Ty výroky a ty kroky, které proběhly v posledních týdnech ze strany Babišovy vlády, to znamená vydání Jevgenie Nikulina do Spojených států panem Pelikánem, který končí v politice, vyhoštění ruských diplomatů v kauze Skripal panem Stropnickým, ministrem zahraničí, který také končí v politice a stěhuje se jako velvyslanec do Izraele. To znamená přijetí a velký potlesk, bouřlivý potlesk pro pana Reina v poslanecké sněmovně. To všechno. Nicméně pan Ryan také končí v politice ve Spojených státech, to jste mi zaregistrovali. Takže co to znamená? No, můžeme to řekněme definovat ze dvou pohledů. Globalisté skutečně vítězí v České republice. Že už lidé, kteří pracovali pro americké elity, už nedokážou se udržet v politických strukturách a globalisté působí tak silně na Andreje Babiše, že on nemůže lidi jako Pelikán nebo Stropnický udržet na viditelných očích ve své nové vládě. Je to možné. Ale je zde druhá varianta a to je to, že se jedná pouze o odstraňování těch nejviditelnějších problémů politiků, kteří jsou takzvaně nejvíce křiklaví a že o to pevnější spolupráce s americkými jestřaby a neokony bude pod Babišovou vládou provozována a upevňována. V této chvíli já bych si spíš vsadil na tu druhou variantu. To znamená, že to ukotvení s americkými elitami bude mezi novou českou vládou a Spojenými státy daleko pevnější, než bylo dosud. Bude upevněné. Z nějakého důvodu Američané představují lepšího partnera pro Andreje Babiše, než je Angela Merkel a její Evropa. Ovšem, jak jsme to říkali minule, i uvnitř hnutí ANO probíhají procesy rozštěpování a štěpení. A když vidíme, jak hlasují proevropsky a proglobalisticky všichni europoslanci za hnutí ANO, tak tam nevidíme americké zájmy. Tam vidíme globalisty. To znamená, že v této chvíli a v tomto okamžiku je hnutí ANO tak širokospektrálně rozkročené, že není jasné, jakou politiku tahle duhová barevná strana bude po své inauguraci a po té, co získá důvěru ve sněmovně, jakou bude vlastně prosazovat. Bude to politika, já si myslím, chytré horákyně, napůl oblečená, napůl neoblečená. Jak má ve zvyku státní manažer Babiš? To znamená, vyjde vstříc jedné straně a zároveň vyjde vstříc z druhé straně. Jedna, druhá. On se nebude ideologicky upínat na nějaké ideologické linii ve prospěch USA a neokonu, nebo ve prospěch globalistů. Bude se snažit vycházet s oběmi strukturami v rámci České republiky. To je můj předpoklad a uvidíme, jak se to vyvine. To je v podstatě jako prezident Zeman, že tak nějak řekneme. Výborně. Lehce přirovnáno. Máme tu další telefon a další znova volá už jako druhý, takže vy, kdo voláte, vydržte, prý tento bude krátký, takže ptejte se, prosím, z té vysílání. A to jsem pravděpodobně já, jestli se nemýlím. No, volíte. Takhle, já jsem chtěl jenom, já jsem měl takovou poznámku, nebo spíš upozornění na to, že agentura Stenmark získala zakázku na to, aby zjistila, jak lidé v České republice pohlížejí na neziskové organizace. Minulý
Tento týden někdy uprostřed mi právě volal Stenmark, ale bohužel jsme se v tom rozhovoru nedostali dál, protože jsem, ne, samozřejmě já, protože jsem chtěl vědět, o co jde, tak jsem to chtěl absolvovat, ale neprozřetelně jsem řekl, že jsem z obce do 15 000 obyvatel a oni zrovna už měli respondenty z takhle velkých městeček, už jich měli dost, jo, takže jsem se nedostal. Nehodilo se jim to. Pokud se budete ptát, tak zřejmě mohli byste narazit na nějakého respondenta, který ten výzkum s nimi dojel až do konce. Jo. Vyloženě se ptali na neziskovky, ano? Názor na neziskovky. Neziskové organizace. Ano, ano. Jasně, samozřejmě. Ano, tak pochodem, já bych se... Děkujeme. Děkujeme, já jenom... nashledanou. A já jdu poslouchat k rádiu zase. Ano, nashledanou. Já bych jenom doplnil, že v rámci agentury Stenmark, tak jejím ředitelem je Jan Hartl. Hmm. To je politolog, nebo sociolog, řekněme, a Jan Hartl se mimochodem účastnil konference v Emouském klášteře. Já právě si na to dělám rozbor a budu právě vysílat ohledně sudetoněmecké lobby sudetoněmeckého landsmanšaftu a tak dále. A pan předseda právě této agentury Stenmark, Jan Hartl, se účastnil 10. a 11. listopadu 2017 konference v Emouském klášteře, pořádané jednak tedy profesorem Tomášem Halíkem, to znamená Českou křesťanskou akademií a hlavně ve spolupráci s Konrad Adenauer Stiftung, německou nadací. No? Takže v podstatě takovéto zaháčkování on má v podstatě. A měl tam přednášku, už teď si nepamatuju o čem, budu tu mít v tom svém pořadu, ale v podstatě Stenmark je zaháčkovaný tady, CVVM, zase Paulína Taberiová, že už jsme si říkali, manželka Erika Tabery a tak dále. To znamená, tak to tyto agentury mají rozehrané v České republice. VK, povídej, máš k tomu něco? Máme teda telefon, jo, ale pokud chceš samozřejmě. Já bych to přerost telefonu, telefon. Jo, dobře. Tak jste ve vysílání, můžete. Dobrý večer, Slávek, Jižní Čechy. Zdravím posluchače Svobodného vysílače, zdravím vás ve studiu i pana VK. A mám v podstatě dva dotazy. Jeden dotaz je na téma, co můžeme dělat s tím, když podepíše ministr vnitra smlouvu v Marrakeši. A prakticky ono je to něco podobného asi, jako byla tehdy ta deklarace ohledně toho lithia, že prostě na svůj vlastní pěst někam odjede, podepíše tam smlouvu, která nás zaváže k přijímání migrantů prostě z Afriky. Obyvatelstvo o tom není vůbec informováno samozřejmě prostřednictvím mainstreamu a já mám dotaz, nakolik je vlastně tento podpis závazný a co se s tím dá případně dělat, protože jedině, kdo tam vystoupil skutečně na straně státních zájmů, byl zástupce Maďarska, který tam prostě prohlásil, to není v zájmu Maďarska a prostě odmítl to podepsat. Ano, takže to je prakticky tedy první dotaz. A druhý dotaz mám na to, nebo spíše to takové konstatování, že se nám už mnoho týdnů, ne-li měsíců, prostě neustále opakuje v mainstreamu, že tu máme kritický nedostatek pracovních sil, že firmy nemůžou rozvíjet výrobu, že prostě nejsou obory, zejména tedy toho dělnického charakteru a že se nemůže zaručit ten udržitelný rozvoj, prostě ta neustále stoupající výroba toho HDP pro ty pány domácí, co mají tedy ty montovny, ale ten český, moravský a slezský člověk z toho v podstatě nic nemá. Ten má jenom tu čtvrtinovou mzdu. Tak jsem se chtěl zeptat, co to je vlastně tento udržitelný rozvoj a jestli toto bude pořád do nekonečna, anebo jestli jednoho dne třeba neřekneme ano, už nám to stačí a už žádný rozvoj, nějaký růst HDP nechceme. Takže to jsou v podstatě tyhle ty dvě otázky na pana VK. Děkuji za odpověď a přeji hezký večer. Děkujeme. Děkuji. No tak definice udržitelného rozvoje znamená, že výrobní zdroje generují hodnotu, která následně je přetavována, měněna na rozvoj kvality života. To je aspoň taková definice toho, co je to udržitelný rozvoj. Jak vypadá udržitelný rozvoj, vidíte nejlépe v Norsku. Já byl v Norsku dvakrát a to je asi nejlepší příklad toho, jak vypadá systém udržitelného rozvoje. Díky tomu, že Norsko
když v 50. 60. hlavně v 70. letech byl objeven zemní plyn a ropa ve fjordech v Norsku, tak se Norsko se stalo obrovsky bohatou zemí. A takzvaný rozpočtový surplus, to znamená přebytek státního rozpočtu, tvoří několik tisíc procent každý rok. Co se týče, samozřejmě, že to není vyčíslované v penězích, že by někdo tiskl peníze, ale ten surplus rozpočtu je obrovský. Takže oni hledají cesty, jak přeměňovat HDP do kvality života lidí. Norsko je asi jediná země na světě, kde jsou schopní postavit 800 kilometrů dlouhou elektrifikovanou železnici, která jde přes hory. Je tam 167 tunelů. A je to jenom kvůli tomu, aby spojila Bergen s malou vesničkou, která má 250 obyvatel. To nikde jinde na světě neuvidíte. Důvod je, že Norsko má takový přebytek peněz, že oni chtějí ty peníze do něčeho investovat a de facto úplně do zbytečných projektů nasypávají peníze. Ano, aby lidé měli práci, protože při té stavbě jsou zaměstnaní lidé, to znamená udržitelný rozvoj, mají práci a zároveň to zlepšuje infrastrukturu, ale ve skutečnosti je to hladová zeď. Ano, to znamená, ta zeď, jako za Karla IV. Na Petříně, zeď se nestavila kvůli tomu, že by byla potřeba, ale kvůli tomu, aby byla práce. A tohle to je udržitelný rozvoj. A právě Norsko je nejlepším příkladem toho, jak vypadá neomarxisticky pojetý nebo pojatý udržitelný rozvoj. Bohužel i v České republice a ve všech zemích západní Evropy je udržitelný rozvoj hlavně nástrojem takzvaného globálního chudnutí a to znamená, že vy to, co si dneska vyděláte za peníze, které dneska vyděláte, tak si koupíte řádově mnohem více, než si za vydělané peníze nakoupíte za 10, 15 nebo 20 let. Respektive dnes si koupíte řádově méně, než jste si koupili za tu samou práci před 10, 15 nebo 20 lety. Mm-hmm. To znamená pokles životní úrovně lidí. A to je takový udržitelný rozvoj, který je chorobný. Který je naprosto, naprosto zoufalý a skandální. A jediné, co z toho vlastně potom vyplývá, je, že lidé dříve, co si mohli koupit za hotové peníze, tak dnes si mohou koupit pouze na základě úvěru a půjček. A ten udržitelný rozvoj v rámci neomarxismu, nebo v rámci toho, jak by měla vypadat nová Evropa, spočívá v tom, že nový mladý člověk, který bude vychován ve školství v rámci neomarxismu, bude od svých 18 let až do konce svého života zadlužen a uvázán k půjčkám, k hypotékám a k nekonečné práci za čtvrtinové mzdy, které mu neumožní splatit hypotéku za 20 nebo 30 let, ale bude ji splácet 50 let, 60 let, i 75 let. I to, o tom se uvažuje v Evropské unii, takzvané long term, oni tomu říkají long term loans a long term mortgages. A oni to říkají ultra long term, ultra dlouhé. Dokonce ve Spojených státech se mluví o ultra long term mortgages a lifetime mortgages. Lifetime mortgage je celoživotní hypotéka, kterou budete splácet celý život a vaše děti až poté, až zdědí váš majetek. A proč, z jakého důvodu? No protože už dnes se ukazuje, že 30-letá lhuta dnes už je pro mnoho lidí nedostupná. Už na to nevydělají za 30 let. Aby si vzhledem k tomu, jak rostou ceny nemovitostí, jak stavební pozemky a tak dále, zrůstá cena. Takže tenhle ten proces udržitelného růstu má jediný úkol. Nepředstavujte si, že to bude udržitelný rozvoj, jako mají v Norsku. Ne. Protože v Norsku ten udržitelný rozvoj je postavený a opřený o obrovské surovinové zdroje ropy a plynu. Tohle to Česká republika nemá a mít nebude. Takže v České republice udržitelný rozvoj bude mít jinou podobu. Bude to podoba toho, že budete mít práci za směšnou mzdu a budete zadlužení celý život. Mohla by mít litium, což by mohlo plně nahradit ropu. Litium, ale nestačí to na to, aby byla takový pahobyt, aby se to dalo srovnávat s Norskem. To se bohužel nedá. Takové zásoby prostě nerostů a nerostných slovin. Česká republika nemá. Ano, další telefon už tady čeká dlouho. Takže hezký večer, můžete mluvit.
Dobrý večer, zdravím všechny ve schody i posluchače, tady Marek z Českého Krumlova. Mám takovou informaci a otázku. Zhruba, mám pocit, to bylo 19. dubna, byl v Krumlově na návštěvě prezident Václav Klaus. Měl tam docela zajímavou přednášku a zúčastnil se toho i senátor Jirsa. A mě tam padla otázka, nebo proběhlo, prezident Klaus tam nadhodil mimo jiné i otázku Dublinu a tak dále. A došlo to tam k tomu, že senátor Jirsa tam prohlásil, že v případě přijetí Dublinu 4 je poměrně velká shoda napříč stranami, včetně ANO, mnoha poslanců ANO, nevím, jestli myslel Senát, nebo i Dolní komoru, nebo obojí, že by bylo iniciován Czechzit, doslova, pokud by ten byl přijat. Tam to doslova také řekl. Je fakt, že Klaus jako tak trošku s úsměvem říkal, no jestli tomu věříte, tak jo, ale zajímalo by mě, jestli myslíte, že je reálný to, co říkal, jestli je možný, že by se právě v případě takovéhle nutnosti klidně dal iniciovat případně takhle narychlo Czechzit a myslíte, vás osmí následek, to je reálně, aby to prošlo tím napříč tím politickým spektrem. No, moc rád vám děkuju a mějte se hezky a hodně zdaru. Podstatě... Děkujeme moc. To by v podstatě nahrávalo to budoucímu svázání s Neokony, že tohle? Kdyby teda se připravil? To je takhle. Co se týče Andreje Babiše, tak tam se musíme dívat na jeho Agrofert. To je největší podnikatelský subjekt v České republice, snad teď nevím, abych to nepřehnal, ale myslím, že je největší, že dokonce je větší než Škoda Mladá Boleslav. Ale teď, abych nepřeháněl, nevím, možná, že je druhý, nevím. Nicméně, je napojený na evropské dotace a na evropský spotřebitelský trh. Zejména jeho chemické firmy, on vyrábí hnojiva, tohle to všechno pod Agrofert spadá, potravinářský průmysl, zemědělství, hnojiva, strojírenský a tak dále a tak dále. Takže on je napojený na evropské trhy. A pokud by proběhl exit, tak o tyhle ty trhy by Agrofert přišel. Takže tomu já nevěřím. Ovšem pozor. Může nastat situace, že Donald Trump zrealizuje to, o čem on neustále hovoří, že bude uzavírat bilaterální smlouvy o volném obchodu s jednotlivými zeměmi ad hoc. O tom on mluvil před volbami v roce 2016 a on to chce prosazovat i teď doopravdy. S jednotlivými zeměmi si chce podepisovat smlouvy o vzájemném volném obchodu. Pokud by Česká republika podepsala s Trumpem bezcelní zónu a volnou zónu obchodu, smlouvu TTIP v malém, v bilaterálním pojetí, to znamená USA, Německo, USA, Česká republika, USA, Polsko, USA, Maďarsko, bilaterální smlouvy, tak si dovedu představit, že Czechzit by byl průchozí i u hnutí ANO, i u Andreje Babiše, protože Babiš by se svým zbožím dostal na americký trh. A to by pro něho bylo terno. Kauf životního charakteru. No, jasně. Protože takový trh, jaký by dostal ve Spojených státech, mu Evropská unie nenabídne. To je naprosto jednoznačné. Takže my znovu, je to třeba znovu zopakovat. Andrej Babiš není politik. Není vázan ideologickými myšlenkami jako normální politici z tradičních stran. On je schopný servát jako lev jak za myšlenky Evropské unie, tak i za Czechzit. Podle toho, co mu zrovna bude momentálně ekonomicky a politicky vyhovovat. Takže všechno je možné. Je pozor, já bych tady neměl takový skeptický postoj jako Václav Klaus, protože Andrej Babiš není politik, on je státní manažer a on udělá to, co mu bude zrovna momentálně vyhovovat. Tady záleží na tom, jak se to vyvine, jaká bude situace ve Spojených státech, jestli Donald Trump nabídne vybraným evropským zemím tohleto partnerství, proti kterému ovšem bude stát Berlín. Tady Angela Merkel už říkala a řekla to na posledním setkání, když byla ve Washingtonu, že Evropská unie bude vždycky jednat v obchodních záležitostech se Spojenými státy jako jednotný subjekt.
To znamená, pokud to někdo poruší, to jednotné vyjednávání s USA o volném obchodu, a někdo by se odtrhnul v Evropě, tak by z toho byly sankce a zřejmě by z toho byl Czechzit. Protože to by asi Angela Merkel nerozdýchala. Pokud by někdo, některá země na vlastní pěst začala sama pro sebe vyjednávat zónu volného obchodu se Spojenými státy. No, to by byla konečná v Evropské unii pro danou zemi. Takže takhle se já na to dívám a dali bychom prostor dalšímu volajícímu. Ano, a ten taky volá, nebo to je posluchačka spíše, takže hezký večer. Dobrý večer, u telefonu posluchačka Lída. Já bych chtěla navázat na toho pána, co volal před chvílí, o tom, že se u nás mají dovážet zase pracovní síly. Já totiž, jak už jsem z toho taková ostražitá, že za vším vždycky hledám nějakou čertovinu, tak si říkám, jestli se na to nedá taky pohlížet jako na nějakou zase skrytou migraci s tím, že nám dovezou někoho, já jsem dokonce, nevím, kde jsem to četla, že snad někde až od Tibetu, nebo já nevím, někde ty pracovníky až prostě úplně z jiných kultur. No, o tom samozřejmě, jsme ale mluvili minulý týden, ano. No a teď jde o to, že oni nám sem dovezou tyhle ty pracovníky, já teda nevím, co tady budou dělat, ale jestli tohleto třeba není také možnost nějaké skryté migrace, jako přísun zase nějakých nechtěných entit, jo, když to takto vezmu, z jiných konců zeměkoule, kteří by tady zase zůstali i proti naší vůli vlastně tím, že my se bráníme migraci všemu, tak oni jdou zase jinou stranou, jo, zase dobře, když to nejde tímhletím, tak my tady vytvoříme, že tady není dostatek pracovníků, je tady nadbytek pracovních míst a nemá kdo dělat, nebo nechce nikdo dělat tady z Čechu, tak my sem dovezeme prostě jiný lidi od někud jinut. No ale co s nima pak budou dělat, když teda zase nastane úplně jiná situace, protože to zase půjde po té elipsoidě, jo? Že sinusoidě, která vlastně bude nezaměstnanost a ti pracovníky si oni je odvezou zpátky, co s nima, jo? Jestli se paní Rýdo uhodila hřebíček na hlavičku, tak je to třeba v Plzni. Tam jsou pracovní agentury, kteří tam dováží právě různé Kazachy a tak dále a tak dále. To je právě takový, mně to připadá jako princip skryté migrace. Jo, tady v tomhletom, ale s tím, že je to vlastně takový zakrytý všechno takovou tou líbivou politikou, co se teďka všude dělá, že ono se to vždycky překryje něčím bohulíbým, jo, ale ve své podstatě je to teda docela nebezpečný, jo. Třeba na borek, tak. To je jenom můj jako krátký taková poznámka, ani ne dotaz, ale jestli je ta moje úvaha vcesná, to mě právě zajímá, protože já se na to dívám tímhletím způsobem, že jsem prostě už ve střehu vůči všem těmhletěm bohulibým snahám, který se na nás tady valí ze všech stran a já už je prostě nesnáším tyhle ty, říkám bohulíby vždycky, když někdo se s něčím vytací, že chce dělat páchat dobro. Já tomu říkám, že páchá dobro, tak zatím vším je vždycky nějaká něco hrozného. Děkujeme moc, je tu další telefon. Jo, odkud voláte? Olomoucko. Olomoucko stačí. Že mluvíte tak krásně česky, tak to bych neřekl, že jste z Olomoucka. Tak. No to mě teda překvapuje. No, opravdu. Dobře, pěkný večer, naschledanou. Myslím, že takto přemýšlivé posluchače má právě alternativa vychovávat, když to takto řeknu, nepřímo nebo nesprávně použitým slovem. Jo? VK, co bys na to řekl? No, mluvili jsme o tom minulý týden, přesně tohleto to je, to znamená migrace skrytá za dovoz pracovníků na pracovní místa, které nejsou, není zájem mezi domorodci, abych to tak řekl. To je normální, ale chápete, když máte, jak jsme říkali minule, 200 tisíc volných pracovních míst je nejvíce od roku 89. 200 tisíc pracovních míst v České republice neobsazeno, podle informací mainstreamových médií z minulého týdne. Takže, když máte 200 tisíc pracovních míst, no, tak musíte pro ně sehnat lidi. No a když nikdo z českých občanů nechce za ty směšné mzdy, které jsou na těch pracovních pozicích nabízeny, pracovat, no tak se přivezou různí
nebo jak říkala paní, různé entity se přivezou. Mm-hmm. Z Tibetu, z Dagestánu, z bývalých postsovětských republik, z Ukrajiny samozřejmě, to je to v 90. let, platí, že nevím, ty v České republice, kolik je asi 200 tisíc Ukrajinců, 200 tisíc, myslím, že ta informace poslední. Hmm. Takže to je obrovské číslo, ale chápete, to nevadí, 200 tisíc, protože Ukrajinci to je slovanský národ a Ukrajinci křesťané a tak dále, teda většina z nich, když jsou tam samozřejmě Tataři a všichni další, ale když přivezou migranty od někud z jiného prostoru, etnického prostoru, z arabských zemí nebo asijských zemí, no tak si sebou přivnesou i svoji asijskou kulturu. Nebo dálně východní kulturu, abychom takhle zaokrouhlili. A my jenom na to můžeme říkat, že budeme tomu odporovat. A, no ale co ti zaměstnanci? Jsme o tom hovořili minule. Oni mají nějakou výrobu, kterou vyrábějí. To znamená, to jsou ty výrobní podniky, ty továrny otevřené na zelené louce, montovny, kde nabízejí za, u Prahy jsem se zrovna díval, 18 tisíc nástupní plat hrubého v závorce, malým písmem uvedeno, 18 tisíc hrubého, to je nádherný, ne, v uvozovkách v dnešní době, když máte zaplatit 16 tisíc čistého nájem, ne, někde za nějaký byt. takže to je úplně mimo cestu. Takže kdo bude pracovat za 18 tisíc hrubého 20 kilometrů u Prahy? Nějaký český občan, který má životní náklady 35 tisíc? No to asi těžko. Takže proč jsou ta místa neobsazená? Protože se za ně nedá uživit. Ale kdo se za ně může uživit? No migrant. Člověk, který potom půjde na ubytovnu, kterou mu někdo zaplatí zadarmo, skoro na půl a po 7 letech zažádá v České republice o občanství. Podle zákona. No a překreslí etnickou mapu v České republiky. A za 20 let, za 30 let, chápete, když každý rok přijde do země, já nevím, dobře, 200 tisíc volných míst, ano, a jsou za 10 let, kolik jich bude volných těch míst? 500 000 jich bude volných, no a 500 000 migrantů, no a za chvíli budou překreslovat volby a jaký proces probíhal v Německu v 50. letech? Mluvili jsme o tom několikrát. Jak to tady vypadalo v 50. letech? No, byli tady Němci, no ale rozbité Německo, rozbombardované, bylo třeba ho postavit a bylo málo lidí. A kdo byl tedy pozván, aby přišel pracovat tady na rekonstrukci Německa? No, byli to lidé z Turecka, turečtí pracovníci. No a jak dneska to dopadlo s Turky, když přijedete tady do Německa, Turci, no, největší cizí etnikum na území Německa, takže všichni si to dokážou. Už dneska jsou to Němci, už ve třetí generaci jsou to rodilí Němci. Chápete? A z tohoto potom vzrůstá onen multikulturní etos a už není cesty zpátky. Takže dáme prostor dalšímu volajícímu. Místopředseda strany zelených v Německu je mimochodem Turek. Pojďme na telefon. Ano, hezký večer, můžete mluvit. Dobrý večer, tady Helena. Dobrý večer. Já jsem chtěla, pane Véta, já s váma naprosto se vším souhlasím, co říkáte, ale řekněte mi upřímně, pane Véka, jak mám já uživit svoje tři děti, jsem samoživitelka, manžel mi platí 100 korun na jedno dítě, výživné, alimenty, alimentační povinnost. A řekněte mi upřímně, zcela s váma souhlasím se vším, co říkáte. Vždycky vás poslouchám, vždycky s váma souhlasím. Ale řekněte mi upřímně, kam mám jít, abych uživila svoje tři děti. Na základní škole. Děkuji vám. Děkuji za dotaz. To je tragédie. Takhle já to poslouchám, to je tragédie. Pokud dostáváte výživné, já předpokládám, že váš bývalý pan manžel, ex-manžel, že je nezaměstnaný, že? Ano, samozřejmě. Má částečný invalidní důchod a pan soudce nemohl vyměřit jinou alimentační povinnost než 100 korun měsíčně, že? Na jedno dítě. To je tragédie. A tak mi řekněte, jako co je to Lidl, nadnárodní korporace, jako mám tam jít, blablabla, slibujou 20 tisíc, kde, jako, co mám dělat, řekněte mi to upřímně, opravdu. Mě to opravdu hodně zajímá, jak mám v dnešní době uživit svoje tři děti, jako, abych mohla přežít.
Mě to opravdu skutečně zajímá, tohle věc. Tak, děkujeme, mějte se krásně, děkujeme. Děkujeme za dotaz. Nashledanou. Tak nevím, jestli my budeme schopni tohle vyřešit, VK. Nebo odpovědět. Tak já zase nemám tady s tím zase nemám moc velké zkušenosti, ale minimálně paní se musí obrátit na sociální odbor v místě svého bydliště, předpokládám, a musí požádat o obligátní poskytnutí dávek v sociální nouzi. Ty dávky, pokud jsem informován, se vyplácejí, můžou se vyplatit buď jednorázově, nebo opakovaně, a musí být zdokladována finanční situace rodiny a status vlastně příjmu, to znamená, pokud je samoživitelka a pokud alimenty jsou takto nízké z důvodu objektivních, to znamená, bývalý manžel je tělesně postižený, je invalida a má tudíž nízký příjem nebo je nezaměstnaný a má udělenou vyživovací povinnost jenom ve výši 100 korun na jedno dítě, no tak v tom případě se musíte obrátit na sociální odbor. Pokud by vám nevyšel vstříc, tak ačkoliv mi to z úst leze velmi neochotně, pokud by vám odmítli pomoci finančně s touto situací, tak byste se měla obrátit na ombudsmanku, na paní Šabatovou, s tím, že spadáte do kategorie lidí, kteří jsou v kritické sociální nouzi a potřebují pomoc. Protože jestliže má k něčemu být použitý status ombudsmanky, tak by měl být použitý na pomoc lidem, kteří to opravdu potřebují. Opravdu. Takže pokud by paní Šabatová vám pomohla, tak by určitě měla u alternativy velké, opravdu velké plus. Protože zatím bohužel i v mediální rovině vidíme, že paní Šabatová a její spolupracovníci se organizují a aktivizují především ve věcech různých, řekněme, akcí podporování různých lidí v různých projektech, kde protékají peníze a které bychom ani nechtěli nějak nálepkovat, abychom někoho neurazili, ale všichni víme, o čem a o kom a o jakých etnických skupinách mluvíme. Takže rozhodně jako první cestu obrátit se na sociální úřad v místě svého bydliště a řešit sociální situaci přes žádost o poskytnutí dávek sociální péče. Víc asi tady nevymyslíme. A pak, že by toto nevyšlo a toto by bylo odmítnuto z nějakého důvodu, nevím z jakého, tak potom by bylo potřeba se obrátit na ochránce veřejných práv na ombudsmanku. Nic jiného asi tady těší. Mnohem efektivnější by... Jako třeba dotčené etnikum. Přesně říkám, mnohem efektivnější by bylo, aby vás bylo víc samozřejmě a jít tam hromadně, protože jinak jako to nemá smysl. Jako říkal Jirka právě, že jo, to se Zdenkem, jo, jít tam prostě s celou rodinou a otravovat je jako dotčené etnikum. Ano, nejenom jako svou rodinou, ale i známí a všechny a prostě jít tam, i když třeba nemají ten nárok na to, prostě tam jít a otravovat a být neodbytnej. Když tam přijde 100 lidí, 200, 1000, no ideální stav, to je jediná možnost, jak se z toho dostat, protože jinak jako samotného odpálkujou. Akord, když není člověk správně opálený, že? Tak, máme to další. Já bych tady jenom k tomu dodal, protože tady jenom takový dotaz, nebo jenom dovětek, tady mi to teď vyskočilo, tady píše mi přišla informace, že je třeba zjistit, jako jestli například není nějaký movitý majetek, který má hodnotu, protože prý, tady to píšou, že sociálka se v první fázi, v první instanci se snaží, abyste prodali svoji nemovitost, pokud má hodnotu a přestěhovali se do menšího, lacinějšího bytu. Samozřejmě. Pokud paní má větší byt, je pravděpodobné, že ji budou tlačit do prodeje své nemovitosti, pokud bydlí v domku a budou se snažit třema dětma, do menšího. Ano. Takže paní neřekla, jakou má situaci ohledně nemovitostí, kde bydlí a tak dále, ale minimálně by měla urgovat svůj nárok na sociální dávky, protože pokud někdo má děti a vyživovací povinnost 100 korun, to snad nemůže nikdo myslet vážně, ale chápeme, že když ten člověk je zkrátka objektivně nezaměstnaný a objektivně je tělesně neschopný, tak nemá práci, tak těžko může mít vyšší vyživovací povinnost. To je prostě tragédie, to je samozřejmě. Je tu Jana. Tak Jano, ahoj, hezký večer. Ty určitě k tomu něco budeš chtít taky. Ahoj Pavle, zdravím ostatní, Vítka a pana VK. A děkuji mu za to, že mi zveřejnil článek o... Jo, Jana Karásková teda, tak ano.
No. Není zač, není zač, paní Jana. To se stalo, a když něco napíšete, tak pošlete znovu, zveřejníme další článek. Možná bych i napsal něco dalšího. Chtěla jsem se zeptat na to, jestli někdo z poslanců nevěděl předem o tom, že se bude podepisovat něco v té Marrakeši a že předtím vlastně nebyly protesty někde třeba od poslanců v poslanecké sněmovně ještě včas jako před tím podpisem, jestli to bylo tak vlastně nějak nezveřejněný, utajený, protože vím, že na webu třeba poslanecké sněmovny tyhle cesty zahraniční bývají zveřejňovaný. Kam s nějakým předstihem, vlastně, že? No, že to vlastně nikdo nevěděl jako předem, nebo jak je možný, že se tohle stane, aniž někdo ví, jako, co se chystá. Že vlastně obyčejní lidi to třeba nevědí, ale ty poslanci, že se to nedozvěděli poslanci, je mi divný. Jinak bych ještě chtěla říct, že jak volala paní vlastně s těma cizincema, tak teď jsem náhodou našla, že u nás tady u tábora vlastně nemá řemeslníky Čechy a že tam teďko nabírají Bengálce a že hledali tlumočníka, tak jsem tam schválně napsala, protože teď jsem teda v posledních letech se opravdu zdokonalila v angličtině. Oni tam psali, že je vítána znalost bengalského jazyka, tak to asi tady nikdo si myslím nebude umět. A jdu se zeptat na pohovor. No a přijde mi to pochopitelný, když vlastně český řemeslníci třeba hodně odchází třeba do Británie na západ, no a oni ta Hochtief. A ta fabrika nemá, kdo by jim tam dělal třeba truhláře nebo nějaký, nevím, na jaký funkce všechny berou, no tak oni z Bangladeše si přivezou někoho, kdo jim bude pracovat levně. Já se jenom zeptám, Jano, ty celou dobu bojuješ proti té migraci a proti tím příprchlíkům a podobně, že jo? A teď, když by tě dobře zaplatili za to tlumečení, tak by se na tom podílela. To je právě ten problém. Já to vidím jinak. Jednak bych poprvé měla slušnou mzdu. To je přesně ono. Pavle, já to mám jinak, a kdyby si slyšel mý projevit třeba na nějakých demonstracích Adama Bartoše a i u jiných mý příspěvky. Já vidím ty migrační vlny ze Sýrie nebo tak, já je vidím jako oběti. A já je vidím jako oběti toho, co se stalo a ty války, a o tom je ten můj článek, prostě já je nevidím. Jaký konflikt probíhá v Bengálsku a v Bangladeši mimochodem, když jsou tam oběti? Váleční konflikt. Já mluvím o tom, co říkal Pavel, že já jsem proti migrační vlně. Já samozřejmě vidím to nebezpečí, ale ty viníky a ty, kteří by se měli snažit vlastně to řešit a to zaplatit a vlastně vrátit tam ty lidi a vybudovat jim to za darmo, za to, že jim to zničili. Já vidím tu situaci jinak. Já vidím jako oběti a nás jako budoucí oběti, takže mně se to nelíbí a vlastně mám na to trošku asi jiný názor, než má třeba Adam Bartoš, aby tady udělal koncentráky a zavíral je a přijde mi, že samozřejmě jsou nebezpeční, jsou asi mezi nima bojovníci. Adam Bartoš, já tady nechci, aby tady dělal koncentráky. Ale prostě nemám stejný postoj asi jako třeba. Ne, mě to je takový typický příklad, prostě lidi, kteří budou bojovat, ale když jim někdo dá nějaký peníze, to jako ty neziskovky, jo? To přesně se děje v Teplicích, kde se pronajímají byty Arabům, protože lidi z toho mají samozřejmě nejší peníze. Tak. Jsou od Indie. Já nemám problém s Palestincema. Já nemám problém, já je znám, že já se s nima bavím. Já jsem se bavila v Egyptě, tam přesně vědí, co se mělo stát, jak měl být Egypt rozdělený na 4 území. Vědí, že za to můžou v podstatě Američani a Izrael a já nemám problém se s nima bavit, já nemám problém s nima komunikovat a já nemám problém se s nima spojit, s těma muslimama. Ale jistě, ale taky nemáš problém, taky nemáš problém. Taky nemáš tak, problém. Já myslím, že už tady máme další volající. Ano, to máme. Neměla bych problém. Přijmout peníze, které jsou prostě. No, dobře, tak jo, já děkuji moc. Já bych neviděla tyhle peníze tak, jako já dám další volající. Dobrý, fajn, díky. Tak, se, ahoj. Tak, máme tak, tu tak, další volající, doufám, že jsem ho přijmul dobře od dalšího volajícího. Hezký večer. Haló?
Hezký večer, ano, ano. Lenka, dobrý den. Já jsem se chtěla pana VK zeptat, jestli by byl tak hodný a řekl nám ve zkratce, že máme tady smlouvy Dublin 4, Marrakešskou dohodu a globální kompakt. Tak ten Dublin, ano, ten je celku jasný, ale jestli by mohl stručně říct, v čem spočívá Marrakešská smlouva a globální kompakt. Ježiš. A hlavně, jaký jsme hovořili. O tom jsme už dávno hovořili, ano. Lenko, o tom jsme hovořili. No tak dobře, já se teda chci zeptat, tak jsem to asi přeslechla, já jsem to celý neslyšela, jestli je nějaký vztah mezi těma smlouvama, respektive když třeba nepodepíšeme Dublin 4 a už jsme podepsali Marrakešskou dohodu, nebo teda náš ministr ji podepsal, tak jestli vůbec teda jako to má, je nějaká možnost teda nepřijmout ten Dublin 4, když už jsme podepsali tu Marrakešskou dohodu. A nebo teďko zase, když naše poslanci odsouhlasili ten globální kompakt, jo, tak jestli ty slovy jsou nějak provázané, jestli to jde, když už jako podepisujeme něco, tak jestli vůbec k něčemu bude, když nepodepíšeme ten Dublin 4. A ano, potom, když jsme stejně v šengenském prostoru, tak jestli vůbec jako to bude mít až takový efekt, ani že třeba ten Dublin 4 nepodepíšeme, když stejně oni si budou courat po Evropě, jak se jim líbí. Tak to je všechno, tak. Já jdu poslouchat, děkuju. Dobře. Děkujeme. Dobře. Ano? Já budu v tomhletom velice rychlý. Ano. Neexistuje setrvání v Evropské unii bez přijímání migrantů, paní Lenko. A takhle bych reagoval přímo. Neexistuje. A protože nikdo nechce vystoupit z Evropské unie, kromě SPD, znamená to, že Česká republika bude přijímat migranty. A je úplně jedno, jestli to bude na základě titulu Dublin 4, nebo na základě takzvaného migračního kompaktu, a nebo jestli to bude na základě systému přerozdělování iniciované ze strany OSN. Je to úplně jedno. Je to úplně jedno. Můžete si to vzít, jako jestli, jako kdybyste si říkala, jestli venku prší, anebo jsou venku srážky. Jaký je v tom rozdíl? Jasně. Naprosto jenom slovní. To, ale rozdíl v tom není naprosto žádnej. Nebo vám snad hraje nějaký rozdíl, jestli vám bude migranty do vaší ulice přerozdělovat pan Juncker, anebo pan, myslím, se jmenuje šéf rozdělování. Portugalec, no, rozdělování v rámci OSN. To je přece úplně jedno, kdo vám bude přerozdělovat migranty do vaší ulice. Jestli vám tam nasunou třeba někoho, já nevím, z Bangladéše, nebo někoho ze střední Afriky, z Nigeru, nebo já nevím, od někud z Mozambiku, a jestli to bude například někoho z Evropské unie, nebo někoho z OSN. To je úplně přece jedno. My jsme to říkali několikrát. Neexistuje členství v Evropské unii bez přijímání migrantů. A proto je vysoce pravděpodobné, že země jako je Polsko, země jako je Maďarsko a případně další dvě země, jako je Česká republika, Slovensko, v blízké době vystoupí z Evropské unie a stanou se vazaly a systémovým nástrojem amerických neokonů v Evropě v rámci takzvaného Trojmoří. To znamená, vypadnou z Evropské unie a vytvoří blok, centrální blok amerických neokonů v Evropě. To znamená, budou mít rámec volného obchodu s americkými elitami, budou moci své zboží vyvážet bez jakýchkoliv cel na území Spojených států. Budou mít volnou obchodní zónu se Spojenými státy. Je to jedna z možností, jak američtí neokoni budou chtít si udržet vliv v Evropě. Je to jeden z modelů. Jestli projde, jestli bude realizován, to je ve hvězdách, to vám tady já teď neřeknu minimálně, ale je to jedna z variant. Jenom řeknu, VK, co je lepší. Jenom se zeptám, co je lepší. A zase se ptáš úplně špatně, protože víš, že hodnotové tituly nebo řekněme atribučně říkat nebo nálepkovat některá rozhodnutí, která mají globalistický charakter, je naprosto naivní. No. To znamená, nelze v těchto věcech říkat, jestli je něco lepší nebo horší. Právě. Nebo černé. Jsou to odstíny šedi. Ano. To je třeba říct, jak v případě globalizace, tak i v případě různých politických procesů v České republice. Mluvili jsme o tom několikrát. Je to stejné, jako kdyby se ptali, jestli je lepší u moci Andrej Babiš,
a nebo Miroslav Kalousek. No právě říkám. Nebo Andrej Babiš a nějaký jiný politik, třeba pan Hamáček, nebo někdo jiný. Chápete, to jsou špatné otázky, protože tam není lepší, horší. No ano, možná bychom mohli říct, že nejlepším by byl třeba Tomio Okamura. Nicméně musíme být realisté, musíme se dívat na to, co je a není možné. A ta možnost, protože o tom nerozhodujeme my na Alternativě, to vůbec ne. O tom rozhodují voliči. A jestliže voliči byli 30 let vychovávání v rámci neomarxisticky zglajšaltovaného českého školství k tomu, aby prosazovali neoliberalismus, tak je logické, a neomarxismus, tak je zcela logické, že nebudou volit v desítkách a desítkách procent takové strany, jako jsou, já nevím, nějaké národovecké strany typu SPD, ale že budou volit právě globalistické subjekty, protože jim to připadá přirozené. Bohužel, s tím my nic dokážeme se otevírat oči lidem, ale nic jiného. To bylo myšleno tak. Jen tak, co je lepší. Znáš to, že to je vlastně určitě všechno stejný. Tak jinak, já bych ještě přihodil, že šéf OSN Antonio Guterres, tak abychom to uvedli na pravou míru, že si vzpomněl. Máme další telefon, takže já takhle vezmu do vysílání. Hezký večer, můžete se ptát. Ano, dobrý večer, tady Mariana. Dnes velice krátký dotaz, jenom o iluzi si nedělám, o našem přístupu, o Slovensku, tady se jako všichni obáváme. Co myslí pan VK, jak to dopadne v Polsku a v Maďarsku? Přijmou tedy migranty nebo vystoupí z Evropské unie? To je vše, děkuji. Naschledanou. Tak se hezky. Naschled. Děkuji za dotaz. Vzhledem k tomu, že v obou zemích fungují procesy, které nastavili globalisté, znamená systém voleb, plebiscitu, tak budou vytvořeny tlaky, aby příští volby tyto vlády, které ovládají Polsko a Maďarsko, vypadly. To znamená cesty v ulicích, teda ne cesty, ale protesty v ulicích budou vést k tomu, aby vznikly nepokoje, barevné revoluce, aby byly svrženy vlády v Budapešti a ve Varšavě. To se dá očekávat. Nicméně, pokud se těmto vládám podrží udržet u moci, dá se očekávat Polexit a Hungariexit v rámci příští 10-15 let. Protože Američané budou chtít si uchovat moc ve střední Evropě, z jakého důvodu to víme, o tom jsme hovořili několikrát, a budou chtít do tohoto kompaktního úseku přibrat i další země, jako jsou země Pobaltí, jako jsou takové ty vazalské státy na jihovýchodě Evropy, Bulharsko, Rumunsko, a budou chtít vytvořit územní kompaktní blok nazývaný Trojmoří, který bude mít za cíl přerušit jakékoliv snahy Evropské unie, rovná se Nové Evropy a Berlína pro spojení, ekonomické a politické spojení s Moskvou, což je cílem globalistů. Takže tohleto všechno je ve hvězdách a pokud by teď třeba byly zrušeny volby v Polsku a v Maďarsku, tak věřím, že exit by byl otázkou několika příštích měsíců. Ale protože ti politici vědí, že potřebují pro své kroky i podporu určitých globalistických tezí, tak musí koordinovat svoji politiku zatím stále ještě v rámci a spolku Evropské unie. I když vidíte, že Maďarsko už je hodně nakročené z Evropy ven, z Evropské unie, to už jistě sledujete delší dobu, a to samé Polsko. Polsko i Maďarsko. Obě dvě země jsou nakročené směrem ven. Jak to bude v České republice, o tom jsme hovořili. Největší neznámou je Andrej Babiš, protože ten je neukotvený politicky a ideologicky, to znamená, je schopný udělat cokoliv. Připojit se na stranu neokonu i na stranu globalistů podle toho, co jemu jako státnímu manažérovi bude zrovna momentálně vyhovovat. A to je skutečně otázka do loterie, to je ve hvězdách. Tak budeme asi končit, protože 10 hodin, nebo ještě ano, už tu telefon není, takže budeme končit. Jsem jenom, tam se jenom ptal, jestli ty politici o tom věděli. Já vím, že tady u nás o tom Marrakeši, jo, jestli o tom věděli poslanci a podobně. Já vím, že tady u nás vystupují velmi často paní Vítová a inženýr Tichý a ty o tom mluvili tady u nás na Svobodném vysílači a taktéž zasílali všem poslancům dopis, kde je vyzývali, aby se k tomu nějak vyjádřili. Samozřejmě se na ně všichni vykašlali, ani se neozvali. Takže věděli o tom, jenom je to prostě nezajímá.
aby to bylo jasné. Stejnou zkušenost. Přesně tak. No, stejnou zkušenost máme i s tou kauzou litium, protože my jsme také rozesílali už od května minulého roku, kdy jsme poprvé publikovali na Aeronetu první článek o litiu. Od května minulého roku jsme rozesílali politickým stranám, o kterých jsme věděli, že by je to mohlo zaujmout, SPD, KSČM, posílali jsme, no i Andreji Babišovi taky samozřejmě, ale reakce přišla až jenom před volbami, když se to hodilo. Jo, když se to hodilo a najednou to všechny zajímalo. Najednou. 17 dní před volbami my jsme přinesli článek a hned se to každému... ale chápete, dokud se to někomu nehodí, tak mě připadá, jakoby i mnozí, pozor, ne všichni, abych nenálepkovala, nějak neházal do všechny do jednoho pytle, ale mnozí politici a poslanci zkrátka nereagují na podněty. Nereagují. Bohužel. Je to tak. Dobrá. Takže já bych se rozloučil, máme akorát 10 hodin, 1 minutu, následuje další pořad na svobodném vysílači a bude to studio Midgard. Takže ahoj VK, ahoj Vítku, ahoj posluchači a diváci. Taky hezký večer, dobrou noc, další vysílání. Ano, přesně tak. Já se s tebou taky loučím, Vítku, i s tebou, Pavle. Budu se těšit příští týden v pátek o 19 hodin opět naslyšenou. Opět budeme probírat nová, zajímavá, doufám tedy, zajímavá témata. Takže teď přeji vám všem krásnou dobrou noc. Ahoj, mějte se krásně.